Tohle je poškyný. My jsme to ještě druhý, no, já věděl, že jste to, ještě se napovídali. Aha, jo, jo, to nemá. No, já jsem ho sliboval a nějak jsme to zakrycali. To někde na to. Jo, aha, tady je. Takhle? Jo. No já nevím, jako tak nějak to sklenu. Tak a tohle třeba zase sem. Na druhou stranu asi. Dobře. Aby se neprali. To strčí do kapsy. Mobil mám vypnutý, takže. Takhle zadrátovaný už jsem dlouho nebyl. Tak jo, takže můžeme teda? Tak dobrý den, dámy a pánové, požádám vás už o klid a taky jako tradičně na úvod o stišení nebo vypnutí vašich mobilních telefonů. Předem vám velmi děkuji. A na úvod pár tedy jako obvykle organizačních záležitostí. Jako první bych rád zmínil, že příští týden je v pátek státní svátek, to znamená, že přednáška se nekoná a uvidíme se tady až za 14 dní, kdy bude mít přednášku Ondřej Sedláček, bude se to týkat ekologie a požáru, vlastně jaký vliv mají požáry v ekologii. A ano. Pustil se tam stream, jo dobrý, už jsi mi to načetlo tady, asi nevěděl jsem. Jo. A jinak teda pokud se na nás koukáte online, tak jednak můžete samozřejmě už v průběhu přednášky pokládat otázky, které potom na konci předáme panu přednášejícímu. A taky se na nás někdy můžete přijít samozřejmě podívat naživo, pokud můžete a chcete. A jsme jako vždycky v budově Přírodovědecké fakulty na Viničné 7. A potom s námi také můžete jít do nedaleké restaurace na posesení. A jinak budeme rádi, když dáte odběr našemu kanálu, případně pokud třeba můžete lajkovat nebo komentovat naše videa, aby se více šířila. Velmi vám za to děkujeme. A teďka už snad jsem řekl všechno, nebo nemáme ještě něco, Jelene? Dobře. Takže mi dovolte, abych tady mezi námi přivítal našeho dnešního vzácného přednášejícího, kterým je Pavel Jungwirth z Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd České republiky. Dobrý den. Dobrý den. A pan Jungwirth je tady s námi už podruhé. Minule jsme si povídali, myslím, že to bylo o těžké vodě. Něco takového to bylo, ano. A dokonce tady byla i ochutnávka pro ty, kteří chtěli, takže mimochodem byla to opravdu výborná přednáška, takže pokud chcete, tak si ji najděte na YouTube, měla by tam být stále dostupná. A dneska tedy jsme si domluvili téma homeopatie a placebo. Takže je to zase tady jedna z těch přednášek, které byly mnohokrát odkládány, protože původně jsme se domluvili už na rok 2020. A takže jsem rád, že se to konečně podařilo, že jsme se tady dneska sešli. Děkuji vám, že jste si nás udělal čas a předávám vám slovo. Dobré odpoledne a děkuji moc za pozvání a taky jsem rád, že tady můžeme být naživo i tady s těmi, kteří jsou připojeni vzdáleně. Já jsem si vlastně vzpomněl, že to, kolik to je, 5 let, co jsem tady asi povídal. A mluvil jsem o různých vlastnostech vody, o těžké vodě a tak. Ona tahle přednáška bude trošičku na to navazovat, ale bude taková možná více sfokusovaná na jenom jako určité vlastnosti vody a potom půjdeme zase o kousek dál. Takže bude tam nějaký malinký překryv, jestli si to ještě pamatujete, tak abych vám osvěžil paměť, ale budou tam nové věci. Takže název té přednášky je homeopatie a placebo. A jak vidíte, tu vodu jsem tam propašoval už i na ten úvodní slide. Tak, a já zkusím dneska spíš, já jsem sice fyzikální chemik, ale zkusím trošku zabrousit
do těch medicínských věd a budu samozřejmě bruslit na velmi tenkém ledě a možná mnozí z vás tady budou větší odborníci než já, takže klidně mě opravujte za chodu. Ale já se pokusím k té homeopatii se nějak dostat přes ty medicínské vědy, ale nakonec prostě nezapřu to, že jsem fyzikální chemik a budeme se trošku ptát, jaké jsou nějaké vědecké zdůvodnění, pokud nějaké jsou a jak se vlastně na to může dívat věda a vlastně co se s tím jako, jak se to dá uchopit vůbec. Ale možná dobrý je na začátku si definovat pojmy a trošku se možná podívat i do historie, zopakovat si, kde vlastně s tou homeopatií jsme a kde se tady vzala. Takže abych tu homeopatii dal do nějakého širšího kontextu, tak ten první slide tady se jmenuje homeopatie a komplementární a alternativní medicína, CAM, Complementary and Alternative Medicine. Takže taková jako jednoduchá definice pomocí Venových diagramů je, že homeopatie je jednou z forem té komplementární alternativní medicíny, že je to podmnožina té komplementární a alternativní medicíny. A co je tedy ta komplementární a alternativní medicína? Tak zase v rámci těch Venových diagramů, když máme ty dva diagramy, které se nepřekrývají, tak na jedné straně bude tady ten sam a na druhé straně nepřekrývající bude ta západní medicína založená na důkazech to, čemu se ta medicína snaží dobrat, ta naše západní, to znamená evidence-based medicine. Teď jsem slyšel, že v naší zemi stále ještě, sice stále mluvíme o tom evidence-based medicine, ale vzhledem k určité hierarchické struktuře té medicíny u nás je to často eminence-based medicine, takže to je jenom takový, že měli bychom se posunout do toho eminence-based k evidence-based, ale to je jenom takový na okraj. Takže doufejme, že tedy ta medicína, kterou tady chceme provozovat, je ta evidence-based medicine. No, jak ta alternativní a komplementární medicína vznikla? Dvě možnosti, buď zcela nezávisle na té evidence-based medicine, jako příklad je třeba ta čínská tradiční medicína nebo ta indická Ayurveda, prostě jiný kulturní kontext, vlastně o sobě ani nevěděli a vyvinuli se paralelně nezávisle, ale také v tom našem západním světě se vyvinula ta komplementární a alternativní medicína jako rebelie proti té evidence-based medicíně. A to jsou takové, ty, co tady známe jako léčitelství a homeopatie do toho také patří. Když zabrousíme zpátky do středověku, tak v té středověké a raně novověké Evropě tu komplementární alternativní medicínu provozovali různí specialisté. Neříkalo se jim přímo doktoři, že napravovači kostí, léčitelé pohlavních chorob pomocí rtuti, uzdravovači kataraktu, zaříkávači nádoru. A často se tím nedalo úplně uživit, takže to bylo spíš takový jako vedlejšák k nějakému důstojnějšímu povolání jako kovářství, řeznictví, dlaždičství. Prostě to byl takový jako doplňkový program. Ale to se změnilo někdy v 19. století, kdy tu alternativní medicínu začínají provozovat vzdělaní empirici a systematici a začínají se tomu věnovat, řekněme, na ten plný pracovní úvazek. A ta homeopatie vlastně představuje v tomto smyslu po všech stránkách nejpropracovanější systém té komplementární alternativní medicíny v západním světě. Tak trošku k té historii a určitě mnohé z toho znáte, takže to možná jenom takové opakování. Zakladatelem homeopatie je Samuel Hahnemann, což byl Němec, který se narodil v Míšni v roce 1755. Vystudoval lékařství na univerzitě v Erlangenu, či to byl vystudovaný lékař, tam diplom obdržel v roce 1779. A 15 let provozoval normálně lékařskou praxi. Traduje se, že nebyl příliš úspěšný, ale zase jako nebyl to úplný jako disaster, prostě takový nějaký normální doktor. Tam někde v tom Erlangenu prostě fungoval. No a jednu z těch nemocí, která léčil, byla malárie, kterou si zřejmě přivezli z kolonii někteří pacienti a zase v té době léčila chininem. A on si všiml, že když tedy sám ochutnal ten chinin, dělal stejné pokusy asi jako my, takže po požití toho chininu, což je jako lék proti malárii, tak na sobě viděl podobné příznaky, jako měla ta nemoc. To znamená, dostal horečku, cítil se jako tu nevolnost a udělal takovou zkratku, přesně takové té zkratky, které jsou strašně nebezpečné ve vědě, že člověk jaksi na základě jakési analogie začne
dělat hlubokosáhlé a dalekosáhlé závěry, takže on si z toho odvodil, že odvodil si princip podobné léčí podobné, čili jak si to, co způsobuje tu nemoc, tak to bude také tu nemoc léčit. To znamená, nevolnost třeba lze léčit přípravky, které u zdravých lidí nevolnost vyvolávají. Jako, je to úžasná zkratka, že jo? Jako, kdyby to fungovalo, by to bylo skvělý, ale jednoduchost přitahuje. Já mám hrozně rád takovýto Rothschildovo pravidlo, že jo, který asi všichni znáte, že každý, jak si je v přírodě, ať je jakkoliv složitý, tak někdo přijde nakonec s jednoduchým, elegantním vysvětlením. A to vysvětlení bude špatně. Že? Tak, v roce 1796 Hahnemann vydává esej o nových principech určení účinku léku, právě postavených na tom principu podobné léčí podobné. A v 1810 vychází jeho životní dílo Organon léčebného umění. Tak ještě, on měl trošičku problémy, když právě on zkoumal ty léky a vždycky potřeboval teda u těch pacientů vyvolat ty příznaky, které ta choroba vyvolává. A měl problém získat nějaké dobrovolníky, na kterých to testovat, protože těm lidem bylo fakt hrozně špatně, že? Tak se začal domýšlet dále a možná tady jako zase funguje takový to loving eye, nebo když třeba někam prostě potřebujete dostat, tak se tam dostanete. To znamená, aby jako nabral ty své pacienty, na kterých to mohl zkoušet, tak přišel s myšlenkou, že já si myslím, že v pozadí bylo, že se jim snažil tedy dávat menší dávky, aby je tak jako neotrávil, ale aby to zabalil do nějaké teorie, tak to zabalil do teorie, že čím budeme tedy tu látku více ředit, tak tím bude účinnější. Já si myslím, že opravdu v pozadí bylo, že měl problém jako vůbec ty látky testovat. Takže je naředil, ty příznaky už nebyly tak výrazné a zase nějakou zajímavou zkratkou přišel k tomu, že čím to bude jaksi rozředěnější, tím to bude aktivnější. A začal, což se taky stává, jak si on už v té době byl v středního věku, že 1814, to už mu bylo kolem těch, kolik, 59 let, no ještě o chlup starší než já, a já to cítím na sobě, jak si ty, když člověk dospívá do toho vyššího věku, tak začíná si myslet, že všemu rozumí a začíná mít takové jako duchovní přístupy k tomu a to je dobrá cesta na cestí, no. Jeho poslední jako velký jako výkon vědecký byl, že v roce 1828 prohlásil v knize Chronické choroby, že prakticky všechny chronické nemoci jsou vyrážky z poruchy vitální síly. To je ta jeho teorie miasmatu, což je úplně bezvadný, protože začnete s nějakým termínem vitální síla, že jo, který nedostatečně dobře definujete a pak vám to umožňuje dělat dalekosáhlé teorie. Samozřejmě jako komerčně to nebylo vůbec špatný, protože on zemřel v roce 1843, čili ve vysokém věku, jako milionář. Rozhodně, jako pokud by praktikoval tu, co bychom tehdy nazývali evidence-based medicine, tak by skončil jako nepříliš úspěšný a nepříliš bohatý lékař v Erlangen. Takhle zemřel jako milionář v Paříži v roce 1843. Čili jaksi pravda a komerční úspěch rozhodně není třeba tam klást rovnítko. Tak. A teďka teda trošičku sobě nezapřu toho fyzikálního chemika a pojďme se tady podívat na tu homeopatii z pohledu nějakých fyzikálně-chemických principů ředění. A zvláště tedy na tu jeho myšlenku, že čím ten preparát bude ředěnější, tím bude účinnější. To je ta potenciace a ten princip je samozřejmě velice jednoduchý. Vemete nějaký základní roztok nějaké látky a naředíte to buď 10x nebo 100x. Samozřejmě 100x je lepší než 10x, jo? Takže to je to C-čko. 100x to naředíte, pak to naředíte ještě 100x, takže to už máte 100x, to je 10 000, pak 1 000 000 a tak dále. Když to uděláte poměrně malý počet kroků, tak ta pravděpodobnost, že vám tam zbyde jedna molekula té účinné látky, která, jestli vůbec byla účinná, té původní látky, která tam byla, tak už je jaksi nulová, takže už tam pak máte jenom čistou vodu. Docela zajímavý, jak se dostat jako k čisté vodě. A tady jsme zase zpátky k té vodě. Zajímavý je, že byť tohleto je jaksi věc, která vznikla někdy v první polovině 19. století, tak jako zdaleka to není mrtvé, že jo? Ani to není mrtvé v tom vědeckém světě. A tady je třeba zmínit jméno francouzského biochemika Jacques Benvenista, který dělal pokusy na buňkách a prostě zkoušel nějaké látky, které ovlivňují receptory na buněčné membráně.
A prostě to byl jeho předmět zkoumání a z nějakého důvodu, nevím, jestli tedy věděl o té homeopatii, nebo jestli to jako s tím souviselo, ale prostě dostal podobný nápad. Začal si říkat, dobře, tak pokud mám teda ten ligand nějaké koncentraci a vyvolává nějakou odezvu, tak budu ho ředit a očekával bych, že čím bude menší koncentrace toho ligandu, tak tím ta odezva bude menší. A skutečně jako když začal tu látku ředit a tady jsou ty potenciace, ty ředění, co znamená 10, jako jednou, 10krát naředěný, 2krát a tak dále. Takže skutečně ta účinnost začala klesat až do nějakého meze, kdy to vlastně kleslo k nule, ale potom záhadná věc, ta účinnost se zase vrátila zpátky, ne tak vysoké, jak byla, ale do určité míry a začala oscilovat, což je docela zajímavé, že jakoby ty buňky uměly pracovat v desítkové soustavě, jo? Takže prostě, když se tady on to ředil vždycky 10krát a 10krát, tak jednou ta účinnost klesla k nule, pak zase nastoupala, klesla v nule. No a tady, ta čára tady je ten moment, kdy ta pravděpodobnost, že tam zbyla nějaká, je aspoň jedna molekula toho ligandu, už jako limitně se blíží nule. Čiže tady už vlastně máme jenom čistou vodu a vidíte, že ten efekt dále pokračuje. Takže tady je ta přímá spojitost, jo, s tou teorií potenciace a zvyšování té účinnosti. A pokud tedy tam není ta látka přítomná, no tak v roce 1987 už víme, z čeho se skládá hmota, víme, že ve vodě jsou nějaké molekuly, ta látka je tam rozpuštěná, tak jediná možnost, pokud tam ta látka není, tak je, že se tam nějakým způsobem otiskla do struktury té vody a to, co má ten účinek, už není ta látka sama, ale je to nějaký otisk té látky, který tam zůstal a ten dále působí. A kupodivu se mu to podařilo publikovat v Nature, což je zase jako v dnešní době, kdy vlastně už články nečteme a jenom počítáme a jenom tady kontrolujeme, že jsou publikovány v dostatečně impaktovaných časopisech, tak je možná docela dobrý si uvědomit, že většinou to, co vyjde v Nature, je zajímavý. Ale ne vždycky je to správně. A to si myslím, že je jako férový říct. Ale jako věda má takovou tu samoopravovací schopnost, ale dokonce, když ten článek vyšel, tak samozřejmě on vzbudil velkou odezvu, ne vždy pozitivní. A hodně se potom v tom angažoval šéfredaktor, tehdejší šéfredaktor Nature, John Maddox. A on tomu Jacques Benvenosi navrhl, že by se nějak pokusili jako kontrolovaně ten jeho experiment zopakovat. A je teda třeba přičíst ke cti Jacques Benvenistovi, že on připustil, že tedy pustil si k sobě do laboratoře nezávislý tým expertů, kde měli tedy vědce, vzali si nějakého kouzelníka, ku podivu, tak jako chtěli to mít po všech stránkách jako obšancovaný a nechal teda ty měření tam opakovali za přítomnosti těch expertů a ti tedy několik týdnů tam zkoumali, jak to jako dělají. A byl docela zajímavý, ten závěr byl velmi zajímavý, nebyl zcela negativní, nebylo to tak, že tedy za přítomnosti expertů žádný efekt nebyl. Byl zajímavý, že to bylo teda jenom za přítomnosti jedné studentky, jenom když ta jedna studentka dělala ty experimenty, většinou to bylo pozdě v noci a co se ukázalo je, a to je i princip, o kterém už hovoří Irving Langmuir v nějakém svém editoriálu někdy kolem roku 1940, kdy definuje, co je špatná věda, že jeden ze znaků jako špatné vědy, nebo kdy člověk si musí dát velký pozor, je, když ty měřené hodnoty jsou těsně někde kolem šumu. Protože potom tam jako možnost, že byť i nevědomky, pokud předpokládáme nějaký výsledek, tak buď nevědomky, nebo s nějakým jaksi mírným bias, jak to říct česky, s nějakým mírným ohnutím. Prostě některé výsledky prostě si nezapíšeme do toho laboratorního deníku, jiné zapíšeme, tak to je přesně tady. Ono to, ten efekt osciluje velice blízko nule a prostě se ukázalo, že ty měření pozdě v noci prostě ne každý výsledek se zapsal a je to ten confirmational bias, který se tam prokázal. Čili jasně se ukázalo, že tedy žádný jaksi statisticky signifikantní efekt tam není. Oni nepodváděli, to je jako třeba jako férově říct. Oni jenom se na to dívali, na to svoje měření s tím milujícím okem, chcete-li. Jo? A ten John Maddox tam napsal docela vlastně hezký potom úvodník, kdy řekl, že to prostě je zcela proti tomu, jak dneska chápeme, jak se hmota chová a ty data nejsou dostatečná, aby jsme potvrdili jaksi tento efekt. Takže v Nature to vyšlo, to je pravda, ale samozřejmě také jako je pravda, že potom šéfredaktor napsal, že jako se tomu nedá úplně věřit. No,
To ale nevadí, že jo? Protože jako samozřejmě pro nějaký komerční využití je vždycky dobrý opřít o nějakou vědeckou studii a není třeba potom sledovat, co potom jako po té studii následovalo. Takže pojďme se na to ještě podívat takových jako různých úhlů. Tady jsme tak, že jo, tady můžeme trošku zabrousit i do poetiky a do biznisu. Takže když se na tu paměť vody podíváme z takového poetického hlediska, tak mě napadá práce japonského fotografa Masaru Emota, možná jste viděli tyhle ty krásné fotky, napsal knihu Léčivá síla vody, Zázračná moc vody. On fotil ledové krystaly, které vznikaly, když prostě zamrzl prostě kapky vody, ale to důležité, co tam bylo, je, že on je různě jako ovlivňoval, takže zejména hudebně, protože on zřejmě jako měl rád muziku, tak a je tam vidět jako ten jeho bias, jo? Nebo to, co měl rád, protože když mrzla, pouštěl Mozarta nebo Johna Lennona, kterého měl zřejmě rád, tak ty krystalky byly opravdu pěkný, jo? Nebo když k ním mluvil, a nevím teda, není mi jasný, jestli to bylo jako japonsky nebo anglicky, to je možná důležitý ještě dále ověřit, ale když jako k té vodě mluvil nějakým takovým jako hezkými slovy, jako mír a děkuji a láska, tak ty krystaly jsou super, jako jo. Ale když té vodě říkal, já tě zabiju, tak podívejte, co tady jako vznikalo, jo. Nebo třeba on vzal vodu z nějaké přehrady tam u nich ve Fujimoře, kde zřejmě ta voda nebyla moc čistá, takže když on to přímo jako vzal tu vodu a zkoušel ji zamrznout, tak zase to vypadalo jako přesně jako když té vodě nadával, ale když se nad ní jako pomodlil a tak trošičku jako nějak k ní promluvil, tak zase vznikly opravdu ty krásné krystalky. No. Je pravda, že Emma to sám teda jako v úvodu té knihy přiznává, že ty fotografové, kteří ty fotky dělali, jsou instruováni pořídit a vybrat ty nejatraktivnější snímky, takže on je hezký, že se k tomu confirmational bias jako sám přiznává. Hezky o tom mluví pan Kožíšek ze Státního zdravotního ústavu, který se snaží být jako takový jako příznivý k tomu a říká, že to jsou jako hezké obrázky a tak. Mějme však na paměti, že je to snad umělecké představení, jakási performance, ale rozhodně ne věda. A proto jeho autor nemůže skrze něj překládat žádné důkazy v oblasti přírodních věd. Ale jako poetika je docela dobrý. No. Samozřejmě se to dá i jako nějak jako komerčně využít. Ono, když vám ta voda teče z vodovodu, že jo, tak to se jako tady jenom cituji, to jsem nalezl na internetu. Ta běžná pitná voda, když prochází tím potrubím, ta přichází o svoji přirozenou vitalitu, whatever it is, ale jako ano, přichází o ní. Tím dlouhým putováním vodovým potrubím to dává smysl, že ta voda prostě je vitální někde v té studni, ale to unavuje člověka, když i vodu, když prostě musí kilometry jít nějakým potrubím. Jo, ale 3 minuty pobytu v těchto karafách jsou dostatečné k revitalizaci a oživení té oslabené vody z vodovodu. Jo. A oni jsou krásný, že jo, jako to je vidět, ta voda z toho musí mít radost. Taková krásná karafa, on ze zlata tam udělá takovou krásnou mřížku, takže a on tedy, aby jako dokázal tady ta firma, já jsem zapomněl, jak se jmenuje, Karafa Aladdin Gold, tak oni tedy nechali tu vodu vodovodu zmrznout a podívejte, jaké ošklivé krystaly to udělá, ale když to necháte 3 minuty v té karafi, jo, tak už zase dostanete ty krásné Emotovy krystaly. Takže bez DPH 1395, DPH 1688, tak záleží, jestli se plácí DPH nebo ne, ale já si myslím, že jako, to je jako bargain, že? To je jako dobrá cena. No. Ale to je všech pár let, tak možná teďka už, jak je inflace, tak možná to bude dražší. No. Tak. No a jak teda, jak se na to díváme z pohledu vědy na tu paměť vody? Já tady trošičku navazuju na to, co jsem mluvil už před těma pár lety. Ta otázka není postavená tak, jestli voda má paměť nebo nemá. Voda samozřejmě paměť má, ale ta správná otázka je postavená, jak dlouho ta paměť trvá. To znamená, jak dlouho si třeba voda, molekuly vody můžou zapamatovat, že je tam rozpuštěná nějaká látka. Já vždycky dávám ten příklad, když já jdu nakupovat a nenapíšu si ten seznam, tak já vím, že ta moje paměť je 10 minut, jo, na 3 předměty. Tak to mám tak jako odhadlý. No a tak jako je ta voda teda lepší než já, nebo horší než já, jo. A to se dá naměřit a taky se dají dělat molekulové simulace, to je to, co děláme my, takže tady si jako vám ukážu jeden náš výsledek. Myslím, že jsem ho už možná i ukazoval před těmi 4 lety. To je prostě
karafa s vodou, chcete-li, jo, ale taková malinká, kde teda máme každou molekulu vody a teď tam rozpustíme nějakou látku, tohle je nějaká sůl, tohle je zrovna mravenčan sodný, ale to je úplně jedno. A my jsme schopní, vlastně protože víme, jak ty molekuly spolu interagují, tak když předepíšeme, jak ty molekuly spolu interagují, tak můžeme řešit ty pohybové rovnice, to jsou nic jiného než newtonovské pohybové rovnice, a my můžeme za pokojové teploty nechat ty molekuly vody se hýbat a můžeme se podívat, co se vlastně děje v tom roztoku vody, v té kapalné vodě. A ono to vypadá nějak takhle. Takže vidíte, že ta voda se hýbe opravdu velmi rychle. Jo? A ještě vás musím upozornit, že ten film, který tady pouštím, tak on trvá, řekněme, nějakých 10 vteřin nebo desítky vteřin, ale jaksi v době života těch molekul vody uběhlo jenom asi 100 pikosekund. Jo? Já to nemůžu pouštit v reálném čase, to bychom si moc jako neužili, takže je to strašně jako zpomalený. Takže jenom tak jako pro představu, 100 pikosekund života té malé karafy vody, tady jsem to pustil během nějakých 10 vteřin, nám to na tom počítači spočítat trvá třeba den, jo. Takže jako to je, nejsme zase tak efektivní, ale jako za den spočítáme nějakých 100 pikosekund. Ale co je důležitý, teda my jsme schopni z tohohle vlastně vydedukovat přesně, nebo přesně vlastně kvantifikovat, jaká ta paměť vody je. My můžeme vidět vlastně, jaká je autokorelační funkce, jak spolu koreluje pozice molekuly vody v čase T rovná se nula a v nějakém čase T. To znamená, jak vymírá ta paměť, chcete-li. Jo? A můžeme to udělat pro čistou vodu, a to je tady ta černá křivka, a nebo to můžeme dělat pro různé roztoky solí. A je vidět, že dokonce můžeme tím, co v té vodě rozpustíme, tak tu paměť vody do určité míry můžeme ovlivnit. Jo? To znamená, pokud čistá voda má paměť vody něco jako jednotky pikosekund, jednu, dvě pikosekundy, tak když tam rozpustíme nějakou třeba síran, tak ji zvýšíme tu paměť z dvou na třeba pět pikosekund. A nebo nějaké látky dokonce můžou zkrátit tu paměť vody. Jo? Ale pořád se pohybujeme v té oblasti mezi jednotkami až desítkami pikosekund. Čili ano, voda má paměť, na tom jako není nic špatného, každá látka má nějakou paměť, kapalná voda má paměť a ten řád, tady, který je dobrý si zapamatovat, jsou jednotky pikosekund. Jestli je to jedna, dvě nebo pět, je nakonec jedno. Ale jsou to jednotky pikosekund. Pikosekunda je 10 na minus 12 vteřiny, či miliontina miliontiny sekundy. Tohle je ten charakteristický čas, za který voda zapomene, že v ní něco bylo. Čili z hlediska homeopatie to je jako zpráva, já nevím, no, možná by mohlo to být taková jako iniciace k vzniku jako nové vyšší formy té homeopatie, já bych tomu říkal ultrarychlá homeopatie, čili je třeba ten přípravek připravit, podat a ten účinek jako nasadit v řádu těch pikosekund. Jo? Čili pokud by se za nějakou miliontinu vteřiny podařilo teda ten přípravek vyrobit, tou koňskou žíní, že jo, třeba podat tomu pacientovi a už udělat ten účinek, tak je možné si představit, že ty molekuly vody si budou ještě pamatovat, jaká látka tam byla. Jestli to může léčit, to je jiná věc, jo? Ale vůbec jako fyzikálně je možné si představit, že by tam byl nějaký účinek. Ale pokud vám ten preparát bude, ta lahvička s tím homeopatickým roztokem, stát v lékárně na té polici déle než tu miliontiny vteřiny, tak už je to potom jenom čistá voda. Prostě, jak bych to řekl, v mém těle je 70% vody a já jsem si jistý, že velká část té vody prošla trávicím traktem některých generací lidí přede mnou, ale opravdu mě to nevzrušuje, protože ta voda už to dávno jako zapomněla. No. Ta paměť vody je kraťunka. Tak. Takže to je z pohledu, řekněme, té fyzikální chemie. Ale nakonec, když se na to podívám jako nějaký pacient, tak si můžu říct dobře, tak pan Jungwirth, pan fyzikální chemik mi tady něco tvrdí o paměti vody, ale mě to nakonec nezajímá, že jo? Mě nemusí, třeba to vysvětlení s tou paměti vody je špatně, OK. Já panu Jungwirthovi věřím, že ta voda má krátkou paměť a možná teda ty homeopatici, když mluví o té paměti vody, tak jsou vedle, ale stejně to funguje, že jo? A nakonec jako pacienta, jako mě zajímá, jestli mě něco vyléčí a nemusím nutně vědět, proč mě to vyléčilo. Že? Mě to teda jako věce samozřejmě zajímá, že jo? Ale chápu, že jako pacient může říct, OK, mě to vyléčilo, mě je vlastně jedno jak, ale hlavně, že mě to vyléčilo. Čili pojďme se teďka na to spíš podívat z toho hlediska empirické medicíny. Jo? Má to teda, teď zapomeneme na to, že hledáme nějakou jako fyzikální vysvětlení, teďka hledejme. Existují studie, které potvrzují, že homeopatie funguje. No zajímavé je, že teda první systematický pokus už se provedl v Norimberku v roce 1835, tedy ještě za života Samuela Hahnemana, protože už jako za jeho života byla velká skepse k těm jeho metodám.
Takže oni tam zkoušeli ty jeho preparáty. Myslím, že to zkoušeli na nějaké nevolnosti a tak. Měl docela slušný vzorek 120 lidí a ten efekt teda tam žádný nebyl. Dokonce, a udělali to dobře, udělali dvakrát slepý experiment, to znamená podávali polovině lidí ten jeho preparát, polovině podávali čistou vodu, neřekli, ani ti, co podávali, ani co to dostávali, nevěděli, co dostávají. Ukázalo se, že ta čistá voda byla maličko teda účinnější, ale bylo to v mezích chyby, než ten homeopatický preparát. No. Takže to byl první studie a do roku nějakého 2005 se takových studií už udělalo více než 100. Takže se dali udělat metaanalýzy, to znamená studie nad studiemi a dvě velké metaanalýzy byly publikovány, jedna v roce 2005 a jedna v roce 2007. A potom ještě na takové té odborné síti Cochrane, docela zajímavé si tam podívat, tak tam je také taková jako shrnující studie, analyzující všechny ty studie v literatuře. No a ten závěr je jako docela jednoznačný. A říká, že po vyloučení metodicky neadekvátních studií, publikační předpojetosti a po zahrnutí statistických chyb se jasně ukazuje, že homeopatie nemá jiný účinek než efekt placebo. Tak a to, co je zajímavé, je, že tenhle závěr platí jak pro dospělou medicínu, tak pro dětskou i pro veterinární. A tady jeden docela zajímavý argument, který se velice často objevuje, je, který říká, no tak dobře, tak vy mi tady tvrdíte, že jako na mě to funguje jako placebo, OK, tak jako to, ale mě to vylečilo dítě a mě to vylečilo kočku. Jo? A co teda to nebohý dítě, který vůbec neví, co placebo je, nebo ta kočka ještě, že jo? Jak ona, jako, jak je možný, že na ní funguje placebo? A tady je vlastně taky jako nepochopení, protože placebo samozřejmě funguje i na zvířata, i na děti, protože kdo jim to podává, ten preparát, kdo s nima interaguje, my, kteří jako reagujeme na to placebo. My samozřejmě interagujeme s těmi dětmi, s těmi zvířaty a my na ně přenášíme své nejistoty nebo své jistoty. Že jo? My když pro tomu dítěti budeme říkat, tohle ti pomůže, anebo toho koně pohladíme, nebo tu kočku, tak samozřejmě i na ně to působí. Oni nemusí verbálně vědět, že přijímají placebo. Čili ta představa, že tohle jsou ti nevinní, kteří jsou absolutně objektivní a na ně tedy jaksi placebo nepůsobí, působí skrze nás, protože na nás to placebo působí. Takže tohle je docela zajímavý si uvědomit a ten argument, že to, že to působí na děti a na zvířata je teda, že to musí být něco jiného než placebo, tak tenhle argument není validní, protože je to vždycky zprostředkováno námi dospělými, na které placebo působí. Takže teď jsme se dostali k placebu a to je jako docela zajímavý téma, takže já bych se u něj jako docela rád trošku zdržel. Takže bavme se o placebu a taky o nocebu. Jo, máme placebo, ale vydáváme pouze na falešný předpis. Co to je placebo? Když nejlepší je Wikipedie. Jo? Takže když ve Wikipedii dáte placebo, tak první, co se vám objeví, je, že placebo je britská rocková skupina založená v roce 1994 v Londýně, původem z Lucemburska, bývá řazena k Britpopu nebo glam rocku. Já ji teda úplně neznám, ale už furt se hrozně dlouho chystám, že si ji pustím. Ale je pravda, že to nějak s naší přednáškou nesouvisí. Takže musíme trošku jako trošku hlouběji zakutat. A když teda zakutáme trošku hlouběji, tak ta definice je, že placebo je substance podávaná jako lék, která však neobsahuje žádné účinné látky. Je to z latinského slova placere, to znamená líbit se, a opakem placebo je nocebo, nocere škodit. To znamená, placebo je látka, která nemá žádný aktivní substanci a podává se, aby pomohla. Stejně tak může být látka, která nemá žádnou aktivní substanci a podává se, aby škodila. Vemte si vůdu panenky třeba. Jo? Tak. Ty studie, které na placebo byly dělané, ukazují, že ten efekt tady nepůsobí to na každého, ale při nejmenším zhruba 30% pacientů to funguje. Způsob účinku není zcela jasný, zjevně se tam projevuje tedy jaksi nějakým způsobem přes psychiku. A já se potom u toho ještě dále zastavím, ta obvyklá představa je, že aby placebo fungovalo, tak ten pacient musí být trošku ošizen. Jo? Ten doktor musí říct, mám tady nový preparát ze Švýcárska, potom budete dobře spát, dám mu kostku cukru a on bude dobře spát. Jo? Já se k tomu vrátím, ale nejnovější studie ukazují, že i když pacientovi řeknete, na tu vaši nespavost vlastně by nejlepší asi bylo placebo, tak si ho vemte, tak i tohle to funguje, což je docela zajímavý a já se k tomu ještě vrátím, protože to si myslím, že je strašně důležitý. Tak. No a zajímavý je, jo, že my teda jako, jak jsem šel do té historie a na jednu stranu jsem dal toho Samuela Hahnemana jako tu alternativní medicínu a pak jsem dal jako nás, jako zastánce té západní medicíně založené na důkazech, tak je třeba zase jako
trošičku být pokorný a říct si, že až donedávna ta tisíciletá historie medicíny byla prakticky jednou velkou historií placebo. Neboť většina léků užívaných ve středověké a starověké medicíně ve skutečnosti buď neobsahovala žádné účinné látky, nebo ty účinné látky neměl nic společného s tou nemocí, v lepším případě, v horším případě byly jedovaté. Vemte si, co se podávalo, že jo, arzen, rtuť, v lepším případě. Jo, takže s tím evidence based musíme být hrozně opatrný a já bych řekl, že teprve teďka se pomalu dostáváme jaksi do období, kdy už tomu lidskému tělu a těm procesům v lidském těle rozumíme natolik, že se překlápíme od toho podávání placebo, byť si myslíme, že to je má léčí účinek látkám, které skutečně léčí, ale to je poslední 100 let, možná jenom desetiletí. Jo? Takže tady je jako docela na místě určitá pokora. No. Tak, já jsem se před asi 7 lety dostal k práci na studii o homeopatii. A ta studie byla vypracována EASACem, to je poradní výbor evropských akademií. Tenhle výbor združuje 29 akademií z evropských zemí. Z České republiky je tam zastoupena Akademie věd a Učená společnost. A ten EASAC pořádá konference, organizuje pracovní skupiny, vydává expertní zprávy a doporučení k vědeckým aspektům politicky významných témat na evropské úrovni. A tímto poskytuje politikům i široké veřejnosti vědecky podložené informace ke kvalifikovaným rozhodnutím. Ale samozřejmě má jenom poradní hlas. Je to prostě expertní skupina, která na zakázku anebo sama z vlastní iniciativy vypracuje nějaké expertní stanovisko k nějakému problému a pak ho dá k dispozici médiím, veřejnosti, politikům se snahou jaksi ovlivnit politická rozhodnutí a řekněme třeba i hlasování veřejnosti, aby to bylo nějak evidence-based. No a v roce 2015 byla vytvořena pracovní skupina pro homeopatii a já jsem se tady stal jejím členem. A to je docela zajímavý, jako, abych vám ukázal, jak to funguje ve vědě, jak se člověk stane členem pracovní skupiny pro homeopatii. Začalo to tak, že z toho EASACu přišel dopis na vedení Akademie věd. Potřebujeme experta z České republiky na práci v té expertní skupině o homeopatii, takže to metodou padajícího výkalu to teda přišlo na národní a z národní všichni ředitelé Akademie věd dostali následující dopis. Vážené paní ředitelky, vážení paní ředitelé, dovoluji si obrátit se na vás jménem předsedkyně Rady pro zahraniční styky Akademie věd České republiky, doktorky Hany Sichrové, doktorky věd, žádostí o nominaci kandidátů do pracovní skupiny EASAC pro projekt homeopatie. A různí ředitelé Ústavu akademie na to reagovali různě. Zachytil jsem reakci ředitele fyziologického ústavu, která se mi moc líbí. Doktor Jan Kopecký, ředitel toho ústavu, řekl, vážná paní doktorko, ve fyziologickém ústavu akademie věd žádné homeopaty nemáme. S pozdravem. Tak. Ale náš osvícený ředitel našeho ústavu, tehdy Zdeněk Hostomský ještě, tak odpověděl jinak paní doktorce Sichrové. Milá Hanko, za UOHB bych rád nominoval Pavla Jungwirta, který byl do této problematiky expertně zapojen už dříve a určitě přinese unikátní úhel pohledu. Děkuji a přeju této akce mnoho zdaru Zdeněk. Zdeněk má dobrý smysl pro humor, takže to, když on napíše, že přinese unikátní úhel pohledu, to znamená, že vlastně tomu ten člověk jako nerozumí nebo není doktor, takže to. No. A kdybych jako to úplně jako neschazoval, tak v podstatě všichni v té expertní skupině byli lékaři a já jsem tam byl jako chemik, jako fyzikální chemik. No a takže takhle jsem se dostal do té evropské expertní skupiny. Pracovali jsme 2 roky, bylo to docela jako zajímavý, hrozně zajímavý bylo potom se s těma lidma, měli jsme několik setkání a výsledkem té dvouleté práce bylo, že jsme vydali tuto expertní zprávu, pokud by někoho zajímala. Jako na to, že to je evropský dokument, tak je to docela čitelný, bych řekl. Jako není to prostě ten evropský jazyk, pokud někdo bude mít zájem, tady je, nebo se dá stáhnout, je veřejně přístupná na internetu. Jmenuje se to Homeopathic Products and Practices, Assessing the Evidence and Ensuring Consistency in the Regulating Medical Claims in the European Union. A já bych teďka možná s váma trošičku jako vlastně prošel, co byly vlastně takové hlavní ty závěry té zprávy. A z čeho jsme vycházeli a k čemu jsme dospěli. Tak vycházeli jsme z toho, že vlastně prodej homeopatiky je ekonomicky velice jaksi významná činnost v Evropské unii. Tady jenom, abyste měli představu zhruba, jak to vypadá v Evropské unii s prodejem homeopatik na jednoho obyvatele. Co jsou tady ty jednotky? Malý moment.
No, teď mi to vypadlo. A řekněme, že to jsou nějaké relativní jednotky, jo? Já ty potom, když tak najdu. Čím je ta barva tedy tmavší, tak tím je to homeopaticky vyspělejší země. Takže vidíte, že Francie, skvělý, Německo, kubuju Chorvatsko, docela dobrý. Měli bychom se za to stydět, že jsme jako velmi bledí tady. Jsou teda bledší země, jo? Jako Finsko třeba, ale jako nic moc teda v Česku, ale zase musím říct, musím nás pochválit, sice začínáme velmi nízko, ale derivace je dobrá, jako ten prodej tady roste jako docela raketově, takže sice začínáme nízko, ale jako doháníme ty země. Takže takhle to vypadá, jako ty nosné země jsou Francie, Německo zcela zjevně. Tak, jaký je ten asi zhruba objem toho prodeje v Evropské unii, tady už ty jednotky teda znám. Tohle je zhruba teda objem jaksi tržby za prodej homeopatik v Evropské unii od roku 95 někdy do roku 2013. My jsme to začali dělat 2015, takže to byly ty data, které jsme měli. Je vidět, že teda to má jako zdravou tendenci růstu, takovýhle jako pokud biznis roste takhle, tak to není vůbec špatný. A v tom roce 2013 už to překročilo jaksi miliardu eur. A v podíl na těch tržbách v Evropské unii, tak dominantně teda Francie, Německo, Itálie, Španělsko vůbec není špatný a tady je ten zbytek. Rakousko, jo, a ještě tohle je zajímavá vlastně tabulka nebo graf, který ukazuje procento populace, kteří jaksi užívají homeopatické preparáty, aspoň tedy občas. Jo? Takže je vidět, že jsou teda tři země Evropské unie, kde to je víc než polovina populace. Německo, Francie a Rakousko je přesně na té půlce. A potom teda Španělsko, Británie a my jsme teda jako nic moc. Jako. No, takže tady jsou ty lídři evropští. Tak, my jsme jaksi nevstoupili do vzduchoprázdna v tom roce 2015, když jsme to začali dělat, tak už bylo celá řada iniciativ, které se snažily k tomu nějak jako postavit, nějak vymezit té problematice homeopatik. Takže já jenom jako shrnu, co vlastně, z čeho jsme vycházeli. Ve Spojeném království, tehdy ještě jaksi, samozřejmě to byla členská země Evropské unie, tak královská společnost v roce 99 a parlamentní komise potom v roce 2010 vydala vlastně zprávu, kde kritizuje podporu neověřených léčiv, včetně homeopatie z veřejných zdrojů. Tam došlo k tomu, že vlastně předtím velkým propagátorem homeopatie byl současný britský monarcha, že jo, princ Charles, a jemu se podařilo vlastně v tom britském prostoru vymoci podporu homeopatie z veřejných zdrojů, v podstatě jakoby jiných léčiv. A tyhle ta zpráva rozhodně měla určitý vliv, protože od té doby je setrvalý pokles obliby homeopatik ve Spojeném království. Švédská královská akademie věd, ta v roce 2015 vydala zase podobnou zprávu, kde vyžadovala rovné standardy pro všechny podávané preparáty. Já nevím, jestli to víte, ale v Evropské unii homeopatika mají celou řadu výjimek. Prostě nevztahuje se na ně tak přísné podmínky, jako na evidence-based léčiva, chcete-li. Já se k tomu ještě vrátím, které ty výjimky to jsou. A ten návrh byl, aby přinejmenším ve Švédsku, a tam si myslím, že to realizovali, že všechny ty výjimky by měly vypršet do 5 let. Když půjdeme trošku mimo Evropskou unii, tak australský zdravotní a lékařský výbor v roce 2015 vydal závěr, kdy jako doporučení, že homeopatika by neměla být užívána pro chronické a závažné obtíže, protože jaksi maskují potom používání, řekněme, evidence-based léčiv. A důležitá byla taky studie Federálního úřadu pro potraviny a léky FDA z roku 2017, která navrhuje změny regulace homeopatik. Náš přístup k regulaci homeopatických léků se musí změnit, aby lépe odrážel složitost současného trhu. A to tak, že přijmeme přístup založený na znalosti rizik. Uvědomujeme si, že někteří lidé chtějí používat alternativní léčbu, ale FDA má odpovědnost chránit veřejnost před výrobky, které nemusí lidem přinášet žádnou výhodu a naopak mají potenciál způsobit škodu. Čili tohle je strašně důležité, že tyhle ty regulační orgány se k tomu vyjadřují. My jsme z tohohle vycházeli. A čemu jsme teda dospěli? Jako ty naše závěry byly. My jsme nedělali sami žádný výzkum, bylo to vlastně takový jako meta shrnutí těch výzkumů, které existovaly a těch, řekněme, studovali jsme také tu legislativu, která je v Evropské unii a studovali jsme všechny ty zprávy, které se k tomu vyjadřovaly a snažili jsme se vlastně vydat nějaké doporučení. Takže jaká jsou ty naše doporučení? Tak první je, že jsme se zabývali tím mechanismem účinku, to bylo jako můj skromný příspěvek k tomu, protože všichni ostatní byli lékaři, tak říkali, že jsi chemik, tak tomu něco napiš. Takže
s plným svědomím, jak si, jak bych to řekl, mohu položit svou vědeckou hlavu na špalek s tím, že mohu říct, že uváděné fyzikálně chemické mechanismy, které se uvádějí jako zdůvodnění fungování homeopatik, nejsou podložené a nejsou konzistentní s vědeckým poznáním. Ale jak jsem říkal, to nakonec toho pacienta nemusí zajímat, čili důležitá je ta klinická účinnost a myslím si, že to, že v tom výboru, který tu zprávu připravoval, dominovali lékaři, že to bylo správný, že nakonec opravdu pro ty pacienty je důležitější, co řeknou ty lékaři z hlediska klinického, než co řekneme my přírodovědci z hlediska nějakého fungování. Jo. Takže tam se to zabývalo tou klinickou účinností a ten závěr je, že není vlastně žádná nemoc, pro kterou by existoval robustní a reprodukovatelný důkaz, že homeopatie je efektivnější než placebo. No a potom, čím jsme se zabývali také, je otázka reklamy, otázka propagování těch homeopatických preparátů. Čili a otázka klamavé reklamy. Čili klamavá reklama týkající se homeopatie může pacientovi uškodit tím několika způsoby. Jednak, že včas nevyhledá účinnou léčbu a obecně podkopává důvěru veřejnosti k vědecky podloženým léčebným postupům. Protože homeopatie dělá takovou tu chytrou horákyni, že jako je, jak je oblečená a není oblečená, tak oni jako na jednu stranu říkají, my jsme úplně jiný než ta západní medicína, vycházíme z úplně jiných principů, takže jako to je alternativa a to. Ale na druhou stranu, protože vědí, že jako pacienta důvěra k té západní medicíně je vysoká v Evropské unii, tak pronikají do těch normálních lékáren, že jo, ty jejich preparáty v podstatě nerozlišíte od normálních preparátů. Čili je to taková, přesně taková ta chytrá horákně, zná si vytáhnout to nejlepší z těch obou světů. Jo. Jsme jiný, ale vlastně jsme stejný. Jo. A tohle je přesně, co vlastně jsme označili jako klamovou reklamu. A vlastně říkáme, tak pokud jste jiný, tak jako důsledně buďte jiný, a pokud jste stejný, tak ale musíte podléhat těm samým regulacím jako ty ostatní léky. Jako musíte si vybrat. Nemůžete mít jako you can't eat the cake and have it. Jo? Nemůžete mít to nejlepší z těch obou světů a to prostě jako nejde. A v dané chvíli to skutečně mají takhle. Jo? No, zabývali jsme se taky veterinární praxí, měli jsme tam nějaké veterináře, protože přesně jsme se zabývali těmi tvrzeními, že co ty nebohý zvířátka, ty přece jako ty jsou nevinný a ty na ty to musí fungovat jako účinně, že jo, když to na ně funguje. Ale všechny ty studie ukazují, že ani ve veterinární praxi neexistuje rigorózní důkaz o větší efektivnosti, než má placebo. No a tady je docela zajímavý, a to jsem do té doby nevěděl, že existuje směrnice Evropské unie číslo 889 z roku 2008, která říká, že pokud má někdo biofarmu, tak je povinen, pokud mu onemocní zvíře, jako lék prvního nasazení použít homeopatikum. Jo? To je skutečně evropská regulace, kterou my jsme jako závazně povinni se řídit. Čili i proto si myslím, že třeba takovéhle zprávy jsou užitečné, protože jak si poukazují na určitou absurdnost tohle. Jako ten biofarmář má povinnost nejdřív použít homeopatikum. Samozřejmě, pokud je rozumnej, tak ho teda použije a hned na to nasadí jako nějakou účinnou léčbu. Ale prostě ta homeopatická lobby je silná a dokázala si vylobovat třeba tohleto. Což už jenom to znamená, že i když ten farmář bude rozumnej, tak stejně musí to homeopatikum nakoupit. Že? Čili jak si z hlediska komerčního samozřejmě to je velmi pozitivní pro ty firmy. Tak, důležité je taky říct, pokud říkáme, co doporučujeme, tak je taky důležité říct, co nedoporučujeme. Jo? Takže rozhodně nevoláme po zákazu homeopatik, protože samozřejmě by to bylo jednoduché řešení, ale vylili bychom s vaničkou i dítě. A to dítě je právo spotřebitele na svobodný výběr. A my uznáváme, že to právo spotřebitele na svobodný výběr je v podstatě absolutní. No. Takže tohle je třeba respektovat a proto jaksi nepovažujeme za rozumné volat po zákazu homeopatik. Ale voláme po zákazu klamavé reklamy. A na to myslím, že právo máme. A prostě pacient má právo na informovaný výběr na základě ověřených a ověřitelných informací. A krásně je to vidět jako ta reklama v McDonald's, jo? Tohle to vidíte na té reklamě a tohle si koupíte a tohle je ten nejlepší úhel. Jako, jo? A jako s tím hamburgerem je to jako k zasmání, ale samozřejmě u těch homeopatických preparátů to někdy zasmání být nemusí, protože vás to může toho pacienta odradit od účinné léčby, může to vlastně jaksi ne nahradit, co je to správné slovo, jako špatně nahradit účinnou léčbu. No. Tak, či jaké byly ty konkrétní doporučení, které z té zprávy vycházejí? Tam je jich několik. První je, by se dalo jako nazvat tím slovem konzistentnost. My chceme přesně to, co jsem říkal, že prostě ty homeopatické preparáty nemohou dělat tu chytrou horákyni a musí si vybrat, buď tedy jsou alternativní, a pak se nemůžou prodávat tedy v lékárnách, ale musí být ve speciálním kiosku, který bude mít napsáno homeopatie. A nebo tedy chtějí
být prodávání v lékárnách jako ty evidence-based medicines, ale pak musí podléhat přesně těm samým regulacím. To znamená, všechny produkty dostupné v lékárnách by měly splňovat standardní požadavky na účinnost, bezpečnost a kvalitu. Zase nevím, jestli to víte, ale homeopatické preparáty mají v Evropské unii výjimku. Pokud je to ředění dostatečné, tak nemusí prokazovat bezpečnost a nemusí uvádět složení. Jo? Čili zase to je ta chytrá horákyně, že jo? Oni říkají, my fungujeme jako alternativně, ale vlastně je to úplně bezpečný, protože je to čistá voda. Jo? Takže jak si pro potřeby té regulace, tak ty výrobci říkají, je to čistá voda, nebojte, to je všechno v pohodě, ale pro potřeby toho pacienta říkají, ale je to strašně účinný. Jo? Takže zase vidíte ten jako, tak samozřejmě je to komerčně motivovaný a nelogičnost, jo? Ale prostě voláme potom, aby tenhle rozpor byl odstraněn a aby ty firmy jako byly nucený si vybrat. Buď jsme teda alternativní se vším všudy, a nebo tedy jdeme po té linii evidence-based, ale pak musíme dělat evidence-based a splňovat všechny ty předpoklady. To znamená splňovat všechny ty podmínky účinnosti, bezpečnosti a kvality. To je to, co každý lék, jak si ten evidence-based medicine lék, který si koupíte v lékárně, tak splňuje tyhle ty tři podmínky. To znamená, má prokázanou účinnost, nějakou jaksi studií, ověřenou studií, má prokázanou bezpečnost, to znamená, je tam to dávkování, víte, odkud pokud ho můžete brát a víte, jaké má vedlejší účinky. A zároveň má prokázanou kvalitu. Že? Jeden z důvodů, proč jsme nedováželi Sputniky, je, že neměli prokázanou kvalitu, že prostě každý aspirin, který se koupíte, bude stejný a bude jak se mít minimální množství příměsí a tak, že? Bude prostě kvalitní. No. Tohle ty homeopatika nemusí splňovat, pokud jsou dostatečně naředěny. Tak, další, po čem voláme, je férovost. Férovost té reklamy. Jo? Všechny údaje o účinnosti by měly být podložené ověřitelnými důkazy. Veškerá reklama musí být v souladu se standardními požadavky na jasnost, přesnost a ověřitelnost. Jo? Nemůžete dělat libovolnou reklamu pro výrobky. Jo? Existuje prostě rada vlády pro reklamu, existují určitá pravidla, které reklama musí splňovat a i ty homeopatika to musí splňovat. No a součást toho je, že všechny produkty by měly mít vyznačené přesné složení. Pravidla pro léky by měla být platná i pro homeopatika. Dneska nejsou. Jo? No a další, to třetí, po čem jsem volal, je šetrnost. To znamená, tohle není praxe v České republice. V České republice ze státních rozpočtů nejde podpora na homeopatika, ale v zemích jako Německo a Francie jde. Ve Francii to, myslím, skončilo teda v roce 2019. Či chceme, aby veřejné rozpočty nebyly zatěžovány náklady na produkty a praktiky, které nemají účinek ověřený rigorózními testy. A to není pravda ve všech zemích Evropské unie. Tak. A teďka bych se vrátil k tomu placebo, protože tohle byla taková nějaká suchá evropská zpráva, tak dobře jsme se u toho vyblbli 2 roky. Opublikovali jsme to, třeba si to možná i někdo přečet, uvidíme, si to k něčemu jako bude mít nějaký význam. Jako já myslím, že ta zpráva je docela fajn, ale je to suchý. Tak pojďme teďka trochu něco jako takového zábavnějšího a pojďme se vrátit k tomu placebo. A já bych to placebo uvedl vlastně jako s otazníkem, nemohla by placebo být jako možná cesta ke smíření se, nebo smíření, řekněme, té naší západní medicíny a těch alternativních praktik. A dávám to s otazníkem a nebudu na tu otázku odpovídat, ale chci tuhle tu otázku položit. Jo? No a já už jsem to nakousl, ale když se řekne placebo, tak to, co si pod tím obvykle představíme, je to, co se přesně označuje jako skryté placebo. Skryté placebo je přesně, když vám ten doktor řekne, mám tady ten super lék ze Švýcarska, bude se vám dobře spát a dávám kostku cukru. To znamená, jste vlastně oklamán. Jo? Vy nevíte, že přijímáte placebo. A placebo nemusí být pilulka jenom. Jo? Placebo je třeba efekt symbolu. Už jenom to, že lékař přijde v tom bílém plášti, tak už se vám uleví. Že jo? Už víte, že jako to bude dobrý. Efekt rituálu, že jo? Spolkni si práštěk, nebo já ti to pofoukám. Že jo? To funguje nejenom u dětí. Jo? Efekt očekávání. Jo, po tom prášku se mi uleví. Už jenom to prostě, že jsem navyklý, že teda po prášku se mi uleví. Efekt naděje, takový to, že ten doktor říká, ale jo, vždycky můžeme něco udělat, jo. I když to nemusí být vždycky pravda. A potom je tam ten efekt interakce, což už jako známe z katolické církve ve spovědnici, že jo. To je prostě úplně stejný ten vztah terapeut-pacient. To je jenom, že si s váma někdo promluví, že vás někdo vyslechne. Už to se člověku uleví, jo. Čili to je, ten efekt placebo není úzce jenom nějaká pilulka nebo kostka cukru, kterou přijímáte. Jsou to všechny tyhle ty efekty, které na nás nějak působí. No, v homeopatii, jak všechny ty naše studie, nebo ty studie, které jsme analyzovali, ukazují, je to jediný efekt, který tam je. Ale to neznamená, že placebo se neuplatňuje i v té standardní západní medicíně. Uplatňuje a spousta lékařů s ním pracuje. Jo? Je to součást těch medicínských praktik. No a teďka s tím skrytým placebem je jeden jako zásadní etický problém, protože je to vlastně nefér hra s pacientem.
Vždycky v té západní medicíně říkáme, jo, prostě je to všechno evidence-based, ale nakonec všechno je rozhodnutí pacienta. Pacient by měl být objektivně informován tím lékařem, ale na něm, jak se rozhodne. Jo? Jako, je to, já jsem to auto v opravně, já se rozhodnu, jestli chci zimní gumy nebo letní gumy nakonec. Jo? Ten lékař by mě měl informovat, měl by mi dát jako ty možnosti, dát mi tu perspektivu a já bych se jako pacient měl rozhodnout. A pokud se mám rozhodnout dobře, tak mám mít ty pravdivé, správné informace. Či tady vidíte, že pokud ten lékař na mě hraje tu hru se skrytým placebem, tak to je nefér hra, že jo? Jako mi nedává ty správné informace. Čili a spousta lékařů to dělá a jsou studie, které prostě donekonečna řeší, jestli to je etické nebo neetické, to skryté placebo. A není to úplně jako rozhodnuté, jo? Ale rozhodně je to velmi na hraně. Čili to skryté placebo je svým způsobem nefér hra s pacientem. A teď ta otázka je, jestli se s ním dá něco dělat. No a dá, jako to je prostě na tom je zajímavé, že se s ním něco dá. A to, ta možnost je přejít od skrytého placebo k přiznanému placebu. Jo? To znamená, ne aby vám lékař říkal, mám tady nový preparát od Sandozu a hrozně vám pomůže a dávám cukr, ale on vám řekne, jo, tak tebe jako občas bolí břicho, jo, a tak jako nějak, tak to, nechceš, než ti dám nějaký lék, který samozřejmě bude mít vedlejší účinky. A nebudeš po něm řídit nebo něco. Nechceš zkusit tady tu kostku cukru, ale znám lidi, kterým to pomohlo. Zkusit to. Jo? Když vám to řekne takhle ten lékař, tak on vám říká, je to placebo. On vám zároveň přiznává, že placebo jako může mít svůj účinek, zejména na nějaké takové malé, nespecifické, neživot ohrozující věci. A říká, zkusme to, než nasadíme něco dalšího. To je tedy to přiznané placebo. A ta vždy ta představa, že placebo funguje jenom, když o tom pacient neví. A ještě ta vždy představa, čím to bude dražší, tím to placebo působí líp. Jo? To je taky vždy ta představa, jako, že to bude švýcarský preparát, tak bude fungovat líp než rumunský preparát, který je za desetinu ceny. To je vlastně zajímavá myšlenka. Jo? Ještě chci říct, že ještě existuje termín nečisté placebo, protože málo kdy vám lékař předepíše tu kostku cukru. Jo? On vlastně jako to tam nemá, že jo, v tom repertoáru. Ale velice často se stává, že lékař ví, že na ty vaše problémy třeba nemá léčbu, jo. Ale protože vy očekáváte, že vám něco dá, tak vám napíšete na aspirin nebo něco. To znamená, není to placebo ve smyslu, že to nemá žádnou účinnou látku, ale je to placebo ve smyslu, že to není účinné na ty obtíže, které máte. On vám předepíše něco vám předepíše, že jo. Prostě odejít od lékaře bez receptu pro mnoho lidí je nepředstavitelné. A ten lékař to ví, že jo? Takže s vámi hraje tuhle tu hru. Takže to je to, čemu se říká nečisté placebo. Čiže je tam nějaká aktivní látka, ale není aktivní na ty vaše problémy. Jo? No takže ta otázka je, jestli náhodou by nemohl ten lékař vám to přiznat a říct, jako, zkusme jako první zkusit to placebo a když to nebude fungovat, tak potom přejdeme k něčemu silnějšímu. Jo? No a zajímavý je, že loni vyšla metastudie Effects of Open Label Placebos, tak se mu říká Open Label Placebos, in Clinical Trials, a Systematic Review and Meta-Analysis. A meta-analýza studií toho přiznaného placeba ukazuje, že to skutečně funguje. A dokonce oni se snažili zjistit relativně, jo, jestli je účinnější to skryté placebo nebo to otevřené placebo, a v mezích statistické chyby je to podobné. No. Mě tam vždycky jenom vrtá hlavě, jestli třeba když těm pacientům říkají, tenhle ten prášek je placebo. Jestli ten pacient ví, co znamená placebo. Jestli si nemyslí, že to je zase další švýcarská firma, jo. Ale to tam teda v tom článku není úplně jasně vysvětlený, ale si bych se měl těch autorů zeptat. Ale věřme jim, že teda tohle to funguje. A pokud to takhle je, tak z mýho pohledu se otvírá vlastně cesta. Vlastně je to úžasný, jo, protože přiznané placebo je eticky naprosto čistý. Pacient dostává přesnou informaci, jak na tom je, a dostává vlastně je na něm, jestli se rozhodne, že do toho půjde. A je to s požadavkem na informovaného pacientova souhlasu. Jo? Čili tady tenhle to děťátko prášek nemusí vlastně nějak mít špatný pocit z toho, že zjistil, že je placebo. Tak je placebo, tak to prostě zkusím, až to nebude fungovat, zkusím něco jiného. Samozřejmě jako na zlomenou nohu to placebo fungovat nebude. Že? Bavíme se o takových těch nespecifických obtížích, nespavost, bolesti kloubů, bolesti hlavy, já nevím. Jo? Jako, rozumíme si, jako, nepropaguju tady placebo na COVID. Tak, dobře. Takže ta otázka, kterou tady kladu, jestli tohle náhodou by nebyla taková jako podaná ruka homeopatii, protože já vlastně jako zjišťuju, že jako asi nejsem nějaký jako zarytej bojovník proti něčemu. Já se vždycky snažím najít nějaký způsob, jak s lidma vít, pokud to jde. Takže ta ruka, kterou bych jako já podal těm
producentům homeopatie je. Přiznejme si, že homeopatie je placebo. Akceptujme, že placebo může být v případě mírných obtíží užitečné, to je zase jako na nás, jako na nás západních prakticích. A využijme to, že otevřené placebo je eticky v pořádku a funguje prakticky jako skryté placebo. Takže jako tyhle tři zásady, pokud by se dodržely, tak si myslím, že jako není problém, aby se v lékárně objevila takováhle krabička, že jo, jmenovala by se placebo, maximální účinek a stejně účinné jako nejlepší homeopatické preparáty. Samozřejmě já chápu, že to není komerčně jako příliš zajímavý pro ty firmy, protože oni jedou na tu výlučnost. Jo? Oni říkají, my jsme jako něco víc než placebo, my nejsme ta kostka cukru. Jo? A ta moje podaná ruka je, že jako pokud vy teda jaksi tuhle tu výlučnost opustíte, protože není jediný jaksi důkaz, že si ji zasloužíte, tak já zase jako jsem ochoten přiznat, že to placebo v mnoha případech jaksi může být docela fajn a může to být ta první věc, kterou zkusit. Jo? Takže tohle je taková jako moje podaná ruka, dál bych nešel ani o krok, ale tohle si myslím, že je jako rozumný jako nabídnout. Takže jako se v těch lékárnách může podávat placebo a může tam být malý napsaný, toto je homeopatické placebo a tam to bude astrální placebo a tam to bude zase jenom kostka cukru, fajn, jako úplně v pohodě. Ale je tam, vidíte, že tam jako zmizela ta klamavá reklama, jo? Je to jako férový, je to přiznaný a já netvrdím, že bych si to koupil, ale vůbec mi nebude vadit, když si to někdo jiný koupí. Konec konců já taky užívám placebo, jo? Když jako někdy výjimečně jedu autem, tak používám tohle placebo, vím o tom. A funguje to, jako jo, jako zlomenou ruku to nenapraví, ale třeba tohle placebo používám čas od času. Asi mnozí z nás. Tak. Nakonec mám jeden malinký takový, jako, co jsem ukradl, stáhl z internetu pro pobavení nakonec. Homeopatická pohotovost, můj oblíbený krátký film, několik minut. Možná jste to někteří viděli, pusme si to ještě jednou a tím bychom skončili. Tak, ale mě tam nejde vůbec ten zvuk. Moment. Proč? Titulky tam jsou a zvuk je fajn věc. A proč to nepůjde? Protože je tady nějaký. No dobře, tak. Tak asi se nedá nic dělat, no. Dobře, tak to bude, aby to znáte, no. A je to z období němého filmu, jo. Je tady aspoň někdo, kdo to neviděl? Jo, tak dobrý.
Trošku si na titulkami. Tak jo, takže na této odlehčené notě bych skončil to své povídání s tím, že myslím, že jsem nechal dost prostoru na diskuzi, takže pojďme si povídat a mě bude zajímat, jak to vidíte vy, jaký máte názory a můžeme si trošku protříbit diskuzi, své názory. Děkuju. Tak já především moc děkuji za skvělou přednášku a můžeme se tady pustit do diskuze, takže prosím, kdo má nějakou otázku, tak nech se přihlásí. Ano. Chtěl jsem říct jednu věc. V době svého vzniku mohla homeopatie zachránit poměrně mnoho životů, protože proti standardnímu lékařství, který se učil i zakladatel homeopatie, to byla věc, která aspoň neškodila. Je to přesně, máte absolutně pravdu, já tohle taky někdy říkám při téhle přednášce. A je to, souvisí to s tím, co jsem tady říkal, kde jsem to měl? Jo, o té tisícileté historii lékařství. Jako to lékařství bylo placebo, ale často teda ještě jako nocebo, že jako škodilo. Jo? A je možný, že teda částečně ten úspěch té homeopatie začátkem 19. století byl přesně v tom, že těm pacientům aspoň se jako nepřitížilo po tom zásahu lékaře. No. Po tom puštění žilou, po tom podání arzeniku nebo rtuti. No. Jo, jako úplně souhlasím. No. Vlastně je hrozně fajn, že dneska možná už jsme o kousek dál a že jako docela často se stává, že člověk jde k tomu lékaři západnímu a ono se mu skutečně uleví. Jo. A to je pokrok, který něco, co dneska bereme jako samozřejmost, ale mě to vůbec samozřejmost není, že to je výdobytek posledního možná století. No. Tak máme tady otázku z chatu. Na jaké nemoci je placebo ověřené funkčně? Funkční. Jo, funkčně. Jak se dělá dvakrát slepý pokus s placebem? Jo? Jednomu podáte placebo a druhýmu placebo, takže je to trošku problém, jak jako opravdu dvakrát slepě ověřit, jestli placebo je, ale jako co se říká, ty studie, které vlastně na tom pracují, tak typicky jsou to takové ty obtíže typu nespavost, bolest kloubu, bolest hlavy, bolest zad, takové ty nespecifické problémy, které neohrožují život, ale strpčují život. A často věci, kde je vlastně těžko říct, jestli je to víc hlava nebo tělo. No. Děkuji. Další otázky? Já se pokusím jít úplně na koreň věci, a to je základná metodologie alebo paradigma, z které vycházíme při hodnotení těchto fenomenologií. Z mikro a makrosveta můžeme pozorovat určitou komplementaritu, keď hodnotíme úlohu pozorovateľa. V mikrosvete sa nevieme rozhodnúť, či je Schrödingerová mačka živá alebo neživá, kým sa na ňu nepozrieme. V makrosvete nevieme, či by vesmír vznikol a existoval, keby nebolo nás ako pozorovateľov. Čo úloha pozorovateľa pri hodnotení takýchto javov, ako je napríklad práve placebo a homeopatia? Mm-hmm. Nie je naša metodológia vôbec nesprávna od samého základu, keď neberieme do úvahy to, že môže existovať aj iná poznávacia metodológia ako to, čo my nazývame veda? Ďakujem za túto otázku. To je úplne skvělý, pretože přesně tenhle argument se objevuje, když se opublikují ty metastudie, které ukazují, že ta homeopatie není nic než placebo, tak ti výrobci homeopatik na to odvětí, no jo, ale na nás se nemůže brát tato metoda. My tam máme tu strašně důležitou tu interakci, že jo, s tím pacientem a tyhle ty věci, které jsou kvalitativní, které nelze takhle pojmout. A podle mě ta správná odpověď na to je přesně, tak si nehrajte na tu chytrou horáky. Tak řekněte od začátku, že jste úplně jiný. Pak teda se to nedá prodávat v lékárnách, protože lékárna by měla být evidence-based podle toho našeho paradigmatu, chcete-li. Jo? A pak teda, ať je teda vedle teda ten stánek z homeopatiky, fajn, jako to je úplně bezvadný. Jo? Vůbec s tím nemám problém. Jo? Pak je to třeba trošičku na úrovni nějaké třeba psychoterapie nebo zpovědi v kostele. A zase, perfektní. Jo? Ale tam víme, na čem jsme. A ta hlavní výčitka je ta klamavá reklama. To, že jako se to míchá a oni vědějí, proč to míchají. Protože nakonec u těch pilulek my jsme zvyklí jít do té lékárny, protože tomu nějak důvěřujeme a oni zneužívají tuhle tu důvěru. Jo? Či tady je ten kořen toho problému. Ten kořen problému není v tom, že oni to dělají jinak. To je v pořádku. Ale oni vědí, že to evidence base funguje a že na to lidé dají a oni si vlastně jako neférově půjčují
jako tu metodiku. A pak říkají, a v momentě, kdy jako je přitlačíme ke zdi, říkám, tak když už teda jste vstoupili do té lékárny, tak se musíte chovat jako v lékárně. Tak říkám, ne, my jsme vlastně úplně jiný. Jo. Takže tohle je ta metodická nečestnost, neférovost, chcete-li, jo? Kde se přesně v té zprávě se snažíme tohle to pojmenovat. Jo? Buď a nebo, musíte si vybrat. Jo? Já bych měla jenom poznámku tady k tomu a pak teda ještě jeden dotaz, ale já mám pocit, že tohle je ještě ten rozdíl mezi tím, jestli zkoumáme ten mechanismus toho účinku, tam můžeme říct OK, tak tohle není podkrytitelný našima fyzikálníma metodama, jakkoliv si třeba nemyslíme, že to funguje nějak jinak, ale v okamžiku, kdy se ptáme na to, jestli nějaký lék těm pacientům pomáhá nebo nepomáhá, tak pokud mezi těma dvěma skupinama není žádný rozdíl, tak asi nepomáhá, že jo? Tohle to už není jako mimo ty naše metody, které vlastně můžeme používat. Ale já bych měla ještě jako jeden dotaz, jestli vlastně tam byla řeč, že jo, o tom, že teda těm pacientům vysvětlíme, že je toto placebo a tak, ale není celý tohleto rozhodování vlastně fikce do velké míry, že ten informovaný rozhodnutí u člověka, který vlastně o té medicíně neví vůbec nic, tak i když mu řekneme nějaký nástin nějakých jako informací, tak on za sebou nemá ale těch x let studia medicíny a zkušeností a toho všeho, aby si to jako opravdu vlastně uvědomil do důsledků. Takže ono stejně vždycky jako balancem na nějaký hraně. Někdy podle mě ten člověk jako stejně, no. Děkuji vám, dvě věci. Tohle. První se vrátím k tomu, ještě to jde zpátky k tomu vašemu dotazu. Když FDA schvaluje lék, tak nestačí, že ten lék funguje. Pro evidence-based medicine je také třeba vlastně ukázat mechanismus účinku. Jo? To je strašně důležitý vědět. Jo? Čili pokud oni říkají, ono to funguje, ale nevíme jak a to nevadí, pro evidence-based medicine to vadí. My potřebujeme mít aspoň nějakou představu, jak ten lék funguje, protože to je strašně důležitý, protože musíme se něčeho chytit. Jo? Nemusí to být úplně správně, ale aspoň nějaký jako základ. Jo? Takže to je k tomuhle. A k tomu vašemu, že ten lékař samozřejmě je jako kvalifikovanější než ten pacient. Tohle je strašně zajímavá otázka a myslím si, že tady se něco mění v té medicíně a generačně mění. A já jsem strašně rád, že se to mění, protože pokud bych to formuloval generačně, možná to není tak špatný jako přiblížení, tak ta starší generace přesně tohle říká. My jsme ty experti, jo? My jsme ty opraváři aut, který víme, jak ten motor funguje. A vy si do toho servisu dáte to auto, my vám ho opravíme. Jo? A ta nová generace říká, to je ale tělo toho pacienta, to není auto. V poslední instanci si o tom rozhoduje ten pacient. To znamená, já mu musím poskytnout maximální možné informace, pokusit se mu to vysvětlit tak, jak to jde, aby to mohl jako zpracovat. A je to moje povinnost. A nemůžu si hrát na to, já tomu rozumím a on tomu nerozumí, protože vposledu rozhoduju o jeho těle. Není to jeho auto, je to jeho tělo. Jo? A tohle je mi strašně blízký. Jo? Čili samozřejmě ta nerovnováha tam vždycky bude. A já oceňuji lékaře, a říkám tomu mladší generaci, ale samozřejmě to nemusí být věkem, jo? Který právě se snaží takhle vystříc. A zase lidi nejsou blbí. Jako já myslím, že když se ty věci dobře vysvětlejí. A hlavně důležitý je, aby ten lékař ukázal ty perspektivy a ukázal taky, ano, protože každá západní léčba má vždycky nějaké také nežádoucí vedlejší účinky. A to je taky strašně důležitý zdůraznit. Jo. Takže vždycky tam ten nepoměr bude, vždycky tam nějaký napětí bude. Mně se teda hrozně líbí, co tomuhle říká Marek Vácha, jo, ale prostě musí tam být ta úcta k tomu pacientovi. Jo. I když si můžu myslet, jako ta starší generace bude říkat, ten pacient je blbý. Jo. Ta mladší generace bude říkat, já se mu to musím snažit vysvětlit tak, jak to jde. A respektovat to, že posleduje to jeho rozhodnutí, i když třeba z mýho pohledu udělá to špatný rozhodnutí. Mýho pohledu jako lékaře, jako který nejsem. Takhle to cítím. No. Děkuji. Ano. K tomuhle bych chtěl říct jednu věc. Dnešní pacient, ještě než jde k doktorovi, tak otevře internet, nalistuje Wikipedii, jako napřed Google, pak ho to navede na Wikipedii, tam si otevře článek, který ho tak nějak zhruba navede někam jinam, otevře si lékařské stránky, tam si to naštuduje, tak nějak to pochopí podle svýho backgroundu vzdělanostního a jde za doktorem a rovnou chce od toho doktora, aby ho léčil podle toho, jak on si vyčetl, že to je. To jsou taky soudobí pacienti. No a to je v podstatě možná takový úskalí. Potom to placebo. Ano, pacienta bolí nohy, jo, kolena.
tak mu napíšeme placebo, bude to aspirin. Placebo první volby. Jenomže aspirin, to je současně léčivo. To je vlastně protizánětlivý léčivo, nesteroidní. A taky má vedlejší účinky. Takže ono s těma placebama je to trošku ošidný. Pacienti nejsou blbí a vědí, že když to bude něco, co nemá vůbec žádný vedlejší účinky, protože účinný lék má vždy nějaký vedlejší účinky, tak si bude říkat, je nějaký divný. Nic, tak tohle jo. To jenom jsem... Děkuju a děkuju za tyhle poznámky, možná to malinko okomentuju. Pokud tady volám potom, aby lékaři přistupovali k pacientovi k úctou, tak si myslím, že druhá strana té mince je, že by ten pacient měl taky k tomu lékaři přistupovat k úctou. A není nic špatného na tom, že si ten pacient prostě projde internet a na to je to skvělý, že to dneska jde. A já jsem teďka slyšel jednoho věhlasného porodníka, který mimochodem tady pracuje hnedka za rohem, který říkal, že nejhorší jsou sociální sítě. Já s ním naprosto nesouhlasím. Já si myslím, že to je skvělý, že to je. Ale zároveň by si ten pacient měl mít dostatek jaksi pokory a říci, tak já jsem si nastudoval, jak to šlo. Ale samozřejmě ten doktor tím strávil mnohem víc a já budu mít nějakou úctu a respekt k němu. Jo? Ale přece není nic špatného, že ten pacient jako předtím, než jde k tomu doktorovi, tak se snaží si získat nějaké informace. A oni, jako ne všechny ty informace na internetu jsou špatně, jo? Spousta je tam dobrých informací. Tam jde spíš o to, jak si se tím probrat a mít nějakou bazální gramotnost a vědět, co jsou věrohodné a co nejsou. A nakonec to se dneska začíná učit už ve školách, že? A to je strašně důležitý. Jo? Čili zase já bych to otočil, já to vidím velmi pozitivně, že dneska možný si ty informace získat. A stejně jako bych volal po těch lékařích, aby přistupovali s úctou k pacientům, tak stejně si myslím, že je férový, aby ty pacienti přistupovali úctou k těm lékařům a respektovali tu jejich odbornost. To je samozřejmě jasný. Jo? A k tomu placebo, jo, já jsem to přesně říkal, to je to nečistý placebo, jasně. No, to jsem jako definoval jako nečistý placebo, to znamená látka, která má účinek, ale na něco jiného, než se obtíž toho pacienta. No, tak tam pak bude nějaký vedlejší účinek a to je problém, souhlas. No. Mhm, děkuji. Děkuji. Další, ano. Zdravím vás. Tak já se jenom zeptám, u kolika doktorů, který dělají teda homeopatii, jste byl a jak dlouho jste studoval, jestli jste opravdu... Jako jsem interagoval přímo s lékařem. No. Jako, přímo to, jako fyzicky ne, já jsem nebyl nikdy homeopata, ale samozřejmě jako sledoval jsem ty jejich praktiky a jako... Takhle, já k tomu mám nějaké poznámky, protože no. Myslím si, že ten výzkum vlastně není dodělaný a že to nikdo nedělá úplně důsledně. Pravděpodobně je to v té oblasti té psychiky a není to v té oblasti té fyzikální medicíny. Jo. Mm-hmm. Ale já jsem kdysi byl velmi jako těžce nemocný a mimo, což je teda 20 let, 25 let, a byl jsem u doktorky, která se měla Rosívalová, pravděpodobně ještě žije, která byla původem chemička. A která měla velkou laboratoř v podstatě v Mnichově. Bylo to někdy okolo roku 90, no možná před 30 lety. A která se zabývala homeopatií. A myslím si, že to byl prostě myslící člověk, zrovna tak jako vy. A že prostě ona to dělala denně, tisíckrát. Mohlo to skutečně být v té psychice. Mimo jiné také říkala, že daleko nejlépe jí, jako funguje homeopatie u malých dětí, jako těsně jako do 2-3 let a u zvířat. Jo. Ale může to tam být i ta psychika. Jo. Je to podobné, jako kdysi tady existovala, já už teď nevím, někdo mi napovíte, sestra, která vlastně vedla, když nemohla žena otěhotnit. Mojžišková, že jo? Ano, ano, Mojžišová. A po ní to nikdo neudělal, přestože jel stejný cviky, tak, takže zas to bylo v oblasti té psychiky. Nicméně trochu mě vadí, že prostě, nebo vadí mi vlastně hodně, že vlastně ty výzkumy nejsou to výzkumy. Jsou to prostě, nikdo se tím nezabývá. Jo? Nelze to, jako aby se tím opravdu někdo zabýval. Je to trochu, a z druhé strany ve fyzice dneska máme věci, které nejsou, jsou úplně jako evidentně fungují fyzikálně a my jim nerozumíme. Jako, takže je potřeba to zkoumat. No. Nicméně pravděpodobně je to o té psychice velmi, ale zase, jako když přijdete k někomu, jo, která evidentně, viděl, já jsem tam byl, takže jsem viděl, že ona pracuje solidně, má tisíce preparátů a tak dále. Nevymýšlí si, ani nedělá žádný nátlak nebo nic okolo toho. Čili pracuje v podstatě velice akademicky, vědecky a tak dále. Takže by si ten člověk nevšiml za 30 let, že to vůbec nefunguje. Je dosti jako
sporná záležitost, jo? Nebo za 50 let možná. Takže, ale je možné, že to je skutečně otázka té psychiky, zrovna takovou té Mojžíšový, že to byla otázka psychiky, ale nicméně tam právě musíme říct, že to máme neprozkoumané. Že tam je obrovské oblasti, jako vůbec teda, jako psychiatrie, psychika a tak dále, je ještě tabula ráza nepopsaná, jo. Moc děkuji za tuhle poznámku, jako zase to můžu jenom okomentovat. První, co bych okomentoval je, a často, když tak o tom mluvím, tak lidé mluví o tom, jak jim nějaký homeopat pomohl a já myslím úplně v pohodě. Z hlediska pacienta, vlastně, a myslím si, že to každý rozumný západní lékař taky jako řekne, jako primární je, aby se pacientovi ulevilo. A pokud se mu pacientovi ulevilo, tak to je to primární. Jo? A z hlediska vás jako pacienta, pokud se váš stav zlepšil, tak jako je to vyřešený. Jo? Z hlediska mě jako přírodního vědce, mě zajímají ty velké vzorky, mě zajímá ta statistika a mě zajímá to oddělení, jo? Co je to, čemu rozumím jako nějaké chemické působení, řekněme, nějakých léčiv a co je nějaké působení na psychiku, co může být jako na úrovni nějaké psychoterapie, nebo třeba rozhovoru s knězem v kostele, ve zpovědnici, jo? To se můžeme dostat i do takové. A oni ty rozumního, já nevím, jak to, dobře, ty lidé, kteří o tom přemýšlí, tak samozřejmě tenhle ten aspekt velmi zdůrazňují. A zase je to, po čem voláme tady v té zprávě, je nemíchejme ty věci dohromady. Jako, jo? Jako, teď se pustím na tenkej let, jo? Ale já to řeknu. Jo? Já chodím do kostela, a samozřejmě v kostele se přijímá krev a tělo Kristovo, jo? A já to dělám. Ale já nebudu chemicky zkoumat, jo? Jestli v tom chlebu a v tom víně je jaksi krev a tělo. To je absurdní. Jo? Jay Gould, americký paleontolog, to řekl moc pěkně. Jako věda zkoumá věk skály, víra zkoumá skálu věku. Jo? To jsou nepřekrývající se magistéria. Takže z mýho pohledu, jako fajn, ale nemíchejme styly, jo? To je prostě, a ten problém, a to není problém nějaké třeba léčitelky s dobrým úmyslem, nebo té paní, o které mluví, ale problém těch firem, jo? Které vyrábějí ty homeopatické preparáty. Oni to míchají zcela záměrně, protože je to komerčně jakýsi výhodné. A to je jediný směr, kde teda jako jasně jde ta naše kritika, jo? Nezneužívat komerčně míchání těchto dvou světů. No. Generálně nám všem asi jde teda tady o to poznání, jo? Ani ne o to, že jsme individuálně, ona léčila, já vím, že léčila nějaký ekzémy a tak dále, čili věci, které byly evidentní, jako jo, třeba z hlediska toho, že se to vyléčilo a tak dále, mají třeba děti ty ekzémy jako neřešitelný a ona je prostě zvládla a tak dále, ale přesto to může být otázka. Já si nemyslím, že lidé neskoumají, jak stav psychiky ovlivňuje jako tělesný stav, ale je to trošku jiná věda, než... Jo, jestli, jo, než biochemie. To je úplně jako neskoumáme. To. No. V skutečnosti to odbydeme jenom, ano, to je psychoanalýza, tím to končí. Ale možná dneska míň a míň, možná jako skutečně se to začíná zkoumat a rozhodně začíná. To je jo, jako zajímavý. Proto o to pléduju, jako aby se jo. Tom něco dělalo. Jo, protože chceme vědět fundamentálně, z čeho to je. Zrovna tak jako u provázaných fyzikálních, já nevím, elementárních částí, chceme vědět, proč, jak si společně interagují, když jsou daleko od sebe. A když něco podobného říkal Kahura před 50 lety, tak se mu strašně smáli. Říkali mu, no, jak vy víte, ten Mention, že poletí do Košic, no tak to on tam už jako... To je ale oni se mu trošku smáli právě, protože právě míchal ty ano, styly, ano, jo? Ta ano, metodika ano, je tady ale úplně to jiná. Vždycky míchá, to míchal Kopernik taky. V době, kdy ta věda začíná a není jasné to pole, tak se to vždycky míchá právě od jiných, aby to rozlišili. A ne, aby to jenom jako kritizovali, ale aby to rozlišili. Jo? Galileo si taky myslel některé věci, které nefungují. Jo? Viděl je jinak. Jo? To je prostě tak. Ne, to je v pořádku, ale já jenom chci říct, a jako mám nějakou zkušenost už, nevím, 35 let dělání vědy, že k výsledku se dopracuje člověk, když tu věc očistí, jo? Když skutečně jako musí jako jít nějakým jasným stylem, nějakou metodikou. Jo? A samozřejmě s plným vědomím, že ta metodika má svý omezení. Jo? A já když budu zkoumat, jak se léčivo naváže na protein, tak zjistím, jak se tam naváže a můžu znát ten biochemický mechanismus. Ale nepostihnu to, že se třeba pacientovi ulevilo taky proto, že má dobrý rodinný zázemí a tak. Samozřejmě. Jo? A to se taky dá zkoumat. Ale chce to zkoumat. Určitě. Ale nesmí se to míchat. No.
Děkuji. Mohli pomoct problémům zkoumání v tomhle, že to je, pardon, to je prostě jako důležitý, aby celá ta společnost, ta vědecká obec, aby prostě to nezatracovala en bloc, ale opravdu to zkoumala. To znamená, říkala, ano, tam ještě vliv psychický, tenhle a tenhle. A pomohla těm, kterým to teda, i tý paní Mojžíšový, očistit vlastně to, co dělá. Jo, takhle já s vámi souhlasím a dokonce si myslím, že jako přinejmenší ta jako dobrý. Současná generace vědců s tímhle nemá problém. Jako. Já doufám. Takže děkuji, tady otázka. No, já bych spíš podotkla, že tyhle věci se zkoumají a zkoumají se na několika rovinách. Dělali se srovnávací studie efektivity homeopatik, tam teda nevychází fakt vůbec nic, respektive čím horší studie, tím lepší efekt. Ale zároveň se samozřejmě teďka věnuje opravdu hodně pozornosti souvislosti mezi imunitním systémem a různýma psychosomatickýma projevama. A to se dělá a samozřejmě jsou ukázané i nějaké jako nějaký spojitosti mezi psychickým stavem a například těma autoimunitníma chorobama, kamž patří třeba ekzémy a takové věci. Ale jako není to něco, co by se úplně dávalo do souvislosti s homeopatikama, protože tam jako jsme to fakt jako nenašli žádnou efektivitu. To jsou úplně separátní věci, které stojí od sebe, ale zkoumá se to a zároveň se ještě jako třetí směr, který se zkoumá, je, jak přesně funguje placebo. Na to jsou taky jako docela podrobný výzkumy. Takže já bych řekla, že tohle to naopak, jako když se podíváte třeba na Google Scholar, tak tam najdete těch studií jako čím dál tím víc a dělá se to dost pořádně, bych řekla. Díky. Díky, nějaký komentář k tomu? Tak jestli ne, tak tady. K tomu ekzému jsem chtěl něco říct, protože je to moje osobní zkušenost. Atopický ekzém se dneska uznává, že je autoimunitní onemocnění. Já jsem si prošel Guillain-Barreho syndromem a když se to podařilo všechno dát zpátky a odrehabilitovat, tak jsem začal trpět na atopický ekzém. Atopický ekzém, bych řekl, že imunitní systém nemá do čeho píchnout, tak vrtá do věcí, do kterého nic není. Ať už demilizační polyneuritida a nebo atopický ekzém. A když jsem si řekl, že nemá smysl to léčit, já si toho prostě nebudu všímat a nechám to být. On utek, potvora jedna. To je taky svým způsobem psychologická léčba. A ukazuje se, že tohle to aspoň v případě jednoho člověka, který tím trpěl, fungovalo. Super. Tak to je to, co jsem k tomu chtěl říct. A pak druhá věc. Do mailu mě chodí reklama od jedné nejmenované farmaceutické společnosti, která má lékárnu na každém druhém rohu. Furt mi tam chodí reklama na nějaký oscilokokcinium, což vím, že je homeopatikum. A jak úžasně to může, a že si to tam můžeme koupit. No, já to považuji za futile. Proč mě nabízejí zrovna takovou věc? Tak to je druhá věc, kterou jsem chtěl říct. To je to míchání stylu, o kterém jsem mluvil. Ale je to moc rozšířen. Děkuji. Tady. Jak jste vzpomínal to placebo, tak mě zaujala taková myšlenka o tomu, taková otázka. O placebo se říká prostě v tom smyslu, že to jako pomáhá, alebo nic. Ale byla i taková studia, že třeba jsem měl skupinu lidí, jedni byli ti maximálně kladní k placebo, potom byli neutrální a potom byli takový, stejně mi to nepomůže a bude to na nic. A pak potom byl takový, třeba jsem to uškodí. A teďka ta skupina, asi by jich musela být hodně, teda ne nějaká stovka, to by jich nestačilo. Jo, protože to by byly 4 nebo 5 skupin. Byla taková studie udělaná? Já vám tady můžu že ten nechat psychický postoj, jaký měl, jestli měl statisticky nějaký efekt. Jo, tady tohle je metastudie nad těmi studie o placebo. A právě se tam soustředí na to otevřené placebo, zavřené. Já to tady nechám. Ale oni všichni věděli, že to bude placebo. Jo, anebo aspoň, že to není normální lék, ale že to je toho druhu zvláštního, jo? Nedá se alternativní. Ano, nedá se úplně použít ta normálně dvakrát slepá metoda, kdy polovina lidí dostane účinnou látku a polovina placebo, protože jak budete zkoumat placebo proti placebo, jo? Či tam se musí to dělat trošku jinak, ale ano, ano, to se zkoumá a právě to skryté placebo, otevřené placebo. Teď je na to docela, tato studie z loňského roku je docela zajímavá. No. A já bych k tomu ještě potom, vzhledem k té odpovědi, potom bych reagoval už otázkou další.
A nejdřív vám takový úvod. Já jsem měl jenom dvakrát zkušenost homeopatii, jo. Asi před 25 lety. Už nevím, na co to bylo, ale nepomohlo. A pak potom jsem měl asi za rok prostě další, ale ta byla absolutně negativní. To znamená, že to zafungovalo, ale špatně. Tak mi řekli prostě 10 tisíckrát něco prostě zředěnýho. A tak, aby vás do toho uvedl jako blíže, prostě měl jsem opar. To trvá tak 2 týdny, postupně jako vám to začíná, určitě mnoho lidí tady má zkušenost, jak to postupně člověk vnitřně cítí v tom rtu třeba, a pak potom to vyleze na vrch, potom je tam ten strub a je to všechno prostě nepříjemný. Jo. A homeopatie má prostě takovou teorii, že ta nemoc prostě, ale to je obecný teda pojem i medicíny, že nejdřív jsou první ty příznaky, a potom se to zhoršuje a potom je vrchol, nevětšina prostě bych řekl to utrpení a potom zase už klesá, ten imunitní systém to jako zvládl. No a záležitost homeopatie, alebo taková kritická věc je, že kdy ho použijete. Vy ho musíte použít v té náběhové křivce, protože když ho použijete v té doběhové, tak ona údajně to prostě vrhne naspět a vy si to pěkně zase protrpíte. Jo. A to se mně stalo, protože byl jsem u jiného doktora, byl to oficiální doktor, nechci ho jmenovat teda, ještě do dneska furt je na reklamě. A já jsem tam byl s nějakými problémami, něco prostě alternativně to tam jsme řešili, nebylo to zhoubatý, ale ke konci sezóny jsem mu říkal, no já jsem mám teďka opár a už to jako došlo, už jako už je tam týden, jako už nic, pohodě, jo, jo, anebo půl týdne to možná bylo, ale už jsem se cítil pohodlně a bylo to sobotu a v neděli jsem už nastoupil prostě, jsem měl nastoupit na nějaký týdenní pobyt někde, kde jsme měli používat nějakou metodu takových ty alfa vln, víte, jakože taková ta pohoda, jo. A tam by člověk musel být samozřejmě v pohodě, že jo, tak alfa vlny potom nepůjdou. A já jsem prostě najednou ten druhý, ke konci tomu sezení mi navrhl ten doktor, že jo, já mám tady perfektně homeopatikum k tý vašim problému, co jste měl. A nanotil mi prostě nějakou tabletku, nebyla to kapalina, byla to prostě jiná forma, ta suchá. A bylo to proti tomu oparu jako. A já jsem byl vnitřně negativně tomu postavím, protože jsem znal tu teorii ty homeopatie. Říkám, pro vás, že by jako ublížit teda, jo, protože už to mám za sebou. A tak tu křivku jsem si představil. A pak jsem to prostě, přece jsem se dal nanutit, on mi to dal, že to stojí asi $2, prostě, že to je americké a nevím co. Tak jsem to snědl, zapil jsem, tam už jsem se o to nestaral. A na druhý den jsem nastoupil do toho zařízení, prostě na ten týden, a mě normálně vykvetl opar. Ale vykvetl mě ještě i dovnitř do úst. Prostě já jsem tam trpěl jak pes, protože celou tu dobu se nemohl jíst ani obyčejně brambor, jako kdyby si posolil ránu. Tak toto jsem si takhle protrpěl. Jo. Tak mi řekni, to je fakt, alebo nefakt, alebo bylo to placebem, že jsem si řekl, no, určitě mi to uškodí. Jo. No, jste si udělal nocebo. Vy jste věděl, že vám to uškodí a to je to nocebo. Tak teďka je to otázka. Vůdu panenka. No, vy jste si udělal vodu panenku, no. Takže tak, prostě taky to funguje, no. To je hezký příběh. To je herpes simplex. Ano, ono to chvilinku, člověk ví, že to tam vyraší, pak to přijde, vyleze to, je to průšvih, pak se to zase schová. Mně se stalo, že jsem, protože já jsem vášnivý piják čaje, že jsem si lekl, ale strašně moc horkýho čaje a to místo toho oparu jsem si s odpuštěním opařil. A opar nevylez. Mě to zaujalo a pak jsem si dočetl v nějaké to, že se prej opar taky léčí tím, že se tam přiloží něco, co je teplý nějakých 55 stupňů, rozehřátá žička, anebo něco, co si člověk koupí a ono to dá a přiloží to na to místo, ono to ten opar zažene. No, ten můj čaj to zahnel a vypadá to, že s tou teplotou to funguje, nevím, jestli vždy, nebo jestli pořád. Není to rozhodně placebo, protože je to nesmírně bolestivý opařit se čajem, zrovna na místě, kde pučí opar. No ale zafungovalo to. Tak nevím, jestli ten čaj v tom případě bylo nějaké dobré homeopatiko. Mně se líbí, jak se nám rozbíhá ta debata a máme tady také ty babské, nechci říkat babské, ale jako rady, ale to někdy funguje, no. To fajn. Bezva. Tak, další otázky.
mimo priamej témy našej dnešnej prednášky, existuje obor, ktorý je veľmi podobný homeopatii v tom, že má silnú empirickú evidenciu, ale aj slabú, respektíve veľmi spornú evidenciu exaktnú. A to je akupunktúra. Mm-hmm. Máte nejaký názor na tento obor, kde mnohokrát nevieme postihnúť žiadne nervové alebo humorálne spojenie medzi miestom aplikácie a miestom účinku? No, my když tato ta skupina vznikala, toho ELSACu, tak jsme si říkali, jako široce to zabereme, jo? Jestli vezmeme celý ten SAM, celý ty complementary and alternative medicine, anebo jestli se soustředíme jenom na tu homeopatii. A pak z velmi dobrých důvodů jsme se soustředili jenom na tu homeopatii, protože tam je to v pohodě z toho fyzikálně-chemického hlediska. Jo? Tam já můžu zodpovědně říct, tam není nic. Jo? Když se to udělá poctivě, to homeopatikum, tak z hlediska jaksi přírodních věd, tam nic není. Už bavili jsme se o té akupunktuře, o dalších praktikách, nějakých těch ajurvědách. Tam už je to složitější, protože tam něco je, jo. Když si něco píchnu do těla, tak asi něco s tím tělem udělám. Ale jestli je to k dobrýmu nebo ne, je to mnohem složitější. Zase existují studie třeba na akupunkturu. Myslím, že ty metastudie zase ukazují, že tam není nějaký systematický účinek. Ale já tam nemůžu třeba akupunktury s klidným svědomím říct, že tam není žádný účinek. To není pravda. Nějaký účinek tam je, jako nějak se píchnu. Že? Jo? Na rozdíl od té homeopatie, tam vlastně z mýho hlediska chemika to bylo vlastně hrozně jednoduchý. Jo? Jako chemik vím, že tam jako v těch 16 zředěních není ani jedna molekula. A tak, jak dneska chápeme složení hmoty, tak jako není dál o čem diskutovat z hlediska těch přírodních věd. Jo? V tom, o čem vy mluvíte, tam já už bych si to nedovolil tohle to říct. Jo? Takže my jsme si trošku zjednodušili život s tím, že jsme se rozešli v tom roce 2017, řekli jsme, že se někdy vrátíme k těm ostatním praktikám. No, je 22, nevrátili jsme se, jsme líní. Ale měli bychom se k tomu vrátit. Je to určitě zajímavá otázka, bude to složitější tohle to nějak uchopit. Děkuji. Ještě nějaké další otázky jsou? No. Možno taká na zasmiatie otázka, ale kontroluje niekto ako tých výrobcov homeopatik? Či tam naozaj je tá jedna molekula na tých bambilión ako molekul vody? Alebo ešte to je potom nejak začarujú? Alebo jo. Či to ako naozaj robia? Alebo to je naozaj iba čistá? No, to je ešte strašne zajímavá jako otázka, pretože ty původní homeopatika, ty Hahnemanny, to skutečně byly tinktury, jo. Ale dneska většinou to jsou pilulky, jo. Tady zase ty homeopatici nebo ty výrobci šli jaksi vstříc tomu našemu chápání západní medicíny, který je pilulkový, takže oni z toho udělali pilulky. Tak jak se ten roztok dostane do té pilulky? Oni to vemou tu kosku cukru a namočí ji do té vody, jo. A nechají to vyschnout. Tak to je dneska to homeopatikum, jo. Takže takhle se to připravuje. Jo? Oni dají to správný naředění, mají ten roztok a potom prostě nějakým způsobem dají ty kosky glukózy, nebo já nevím, co to je, prostě nějakého inertního média, dají do kontaktu s tím roztokem, vysušej to a zabalej. Takhle se to připravuje. No. Ale ty koňský žíně tam pořád jsou, mimochodem, jo? Protože Samuel Hahnemann říkal, že při každém tom zředění je třeba protřepat a třepe se to proti koňským žíním nebo nějaký pruhu koňský kůže nebo něco takového. Tak to, ten Boiron, jo, když přijdete do toho Boironu, já jsem teda viděl jenom nějaký videa, tak to vypadá přesně jako nějaký Pfizer, jako úplně normální, jako jo, všechny ty přístroje tam jsou, ale pak je tam krásně čistěnka, teda koňská kůže, o kterou to mlátějí, takže zase jako míchají ty styly úplně nádherným způsobem. Jo. No. Děkuji. Nějaké další otázky? Ano. Já mám nejdřív poznámku. Mám taky příbuznýho, který byl homeopaticky léčený. Připomněl mě to tamhle pán tím, že říkal, že to funguje nejlíp na malé děti. A přijde mi jako úplně scestný tohle říkat a požil to za nějaký jako doklad, protože přesně v případě toho mýho příbuzního bylo vidět, že to je člověk, který prostě v tom období, kdy bral ty homeopatika, se mu strašně moc změnil život v různých věcech, prostě měnila se mu strava, že jo, měnil se mu nějaký životní styl, kdy začal chodit do školy. A jako říkat, že ho vyléčila nějaká voda, kterou v té stejné době bral, je prostě úplně scestný. Nebo prostě jako nedá se říct, že by to přece něco dokazovalo. A tady, když máme odborníka, tak bych se ho chtěl zeptat pro změnu na otázku fyzikální k té vodě. Já jsem poslední dobou, když jsem se o tom něco zajímal, zjistil s velkým překvapením, že jakože vyčistit vodu není úplně triviální.
A jak se k tomu staví výrobci těch homeopatik? Když to teda jako, aby nějakých jako náhodných nečistostí vody, ze který to dělají, nebylo víc než těch takzvaných jako náhodných molekul. No samozřejmě, když to zředění uděláte pořádně, tak těch nečistot tam bude víc. A nějak, jako nevíte o tom, že by to nějak jako řešili? Že měl aspoň takový ty chemické fabriky, co no, rozhodně teda to, co Hahnemann používal jako čistou vodu, rozhodně nemohla být čistá voda, dneska asi ji mají mnohem čistší, že jo. Ale jo, to se bavíme, jako co se považuje za čistou vodu, že jo, ta miliciu voda, třeba podle vodivosti, tak ten obsah rozpuštěných solí, řekněme, je 10, je mikromolární, jo, něco takový 10 na minus 6 molu. No tak když uděláte to zředění nějakým tom 10. stupni, tak to už je pořády jako čistší, jo, takže i když budete mít úplně čistou vodu, jo? Hypoteticky, kdybychom byli schopni mít opravdu čistou H2O, tak víme, že každá 400 miliontá molekula vody se rozpadne na H plus a OH minus. Jo? Jo? To je pH 7. Jo? Takže voda, i čistá voda není čistá, má sobě ty jonty. Jo? To, že voda má pH 7, znamená, že tam 10 na minus 7 mol na litru protonu a 10 na minus 7 mol na litru hydroxidových aniontů. Jo? Takže ani čistá voda, nejsou jenom molekuly vody. Jo? A s tím nic neuděláte. Prostě voda bude mít pH 7, když se rozkrájíte. Takže, a to jejich zředění je větší než 10 na minus 7 mol na litr. Takže, jo. Tak ono, když jim to nevadí, tak jim to nevadí, že? Abych tak řekl. Jo, jako. Děkuji. Další otázky. Jsou nějaké tady? Když se tady ptali lidi na jiné ty metody a máte v tom přehled, tak co říkáte na tu magnetickou úpravu vody? Jo, k tomu jsme, to bylo v té minulé přednášce. No, zase je to trošku jako ta karafa, no, jako... A magnetické proudy, alebo podobně, no, prostě. No, jako... Tak, jak, to s tím souvisí? Já nechci být cynický, jo, ale jako... Je to způsob, jak se zbavit přebytečného množství financí a neškodnej, naprosto neškodnej. Děkuji. Ještě nějaká otázka? Prosím. Děkuji. Já nevím, nakolik je to otázka nebo nějaká poznámka, ale mě zaujalo, jak jste říkal, že se to v dnešní době připravuje tak, že se to vlastně nakape na nějaký to médium a nechá se to vyschnout, tak kde je potom ta paměť té vody vlastně? Jak to říká, pláčete na špatném hrobě. To se jich musíte zeptat. Mě to taky napadlo. Děkuji. Tak ještě nějaká otázka? V chatu je nějaká otázka? Poslední možnost? Tak prosím ještě tady. Ne, já jsem fyzikální chemik. Takže možno by sme mohli zakončiť výrokom klasika Václava Klausa, že o peníze jde až v první řade. Zaujímalo by ma, či máte nádej, že vybojujete tento boj proti virtuálnej ekonomike, proti navoňanej zdochline zvanej reklama, čo je prekliatím našej civilizácie. Mnohokrát sa stretávame s tým, že napríklad práve v medicínskych a podobných oboroch je tá reklama zámerne klamlivá. Napríklad na čistiace prostriedky bola v televízii veľmi populárna nejaká mudr Hana Suralová, ktorá presadzovala Savo a podobne. No a ukázalo sa, že lekárska komora začala protestovať, že nejakú takú členku nemá. Potom ju premenovali na MGR, čo už nebolo tak ľahké zistiť, aký obor to je a tak ďalej. Proste od samého začiatku klamlivá reklama. A v týchto veciach, o ktorých hovoríme, sa mnohokrát potýkame práve s týmto záujmom tejto virtuálnej, neskutočnej ekonomiky, ekonomickým záujmom. Máte nádej, ako som spomínal, že niečo reálneho vybojujete proti tomuto fenoménu? Děkuju, to je skvělý. A asi kdybych neměl, tak bych třeba do tohoto výboru nešel. Že jo? Jasně, a je to nekonečný boj, to je jako boj o demokracii, to je nikdy nekončící boj a ty vítězství budou malinký, ale každý malý vítězství je dobrý. No? Takže já jsem jako... Já jsem takový ten člověk, který je většinou optimistický, protože si nasazuju tu laťku dostatečně nízko. Tak, ještě nějaká otázka? Tak zase, že už ne, takže
Já se ještě pojďám do chatu, pro jistotu, jestli tady ještě někdo něco nechce, ale zdá se, že ne, takže... Tu se schůzká pod paní Karáskové. Jo, tak to bych raději moc nerozebíral, takže já tady ještě jednou moc děkuji za skvělou přednášku i následnou diskuzi. A ještě než se úplně rozloučíme, děkuji, tak... Bych ještě rád připomněl příští přednášku, kterou teda bude mít 4.11. Ondřej Sedláček. Budete tady o těch požárech a v ekologii. Přesný název je Vyhodit říp a zemřít. Ekologie ohně v České republice. A teďka, kdo chce, tak se s námi tady může přesunout do nedaleké restaurace. To je ode mne pro tuto chvíli všechno. Přeji vám pěkný víkend a připomínám tady až za 14 dnů, protože příští týden je státní svátek. Takže mějte se moc fajn a tím tady končíme. Děkuji vám za pozvání.